Vítám vás u dnešního podcastu a mým dnešním hostem bude politolog, mladý politolog, odborník na nedemokratické režimy, na Latinskou Ameriku, na volební systémy a je to Jaroslav Bílek. Dobrý den. Jardo, na úvod, vy jste strašně mladý, že jo? Je to tak? My se známe jenom z Twitteru. Ano, já bych už neřekl strašně mladý teda, ale asi jsem mladší než průměrný věk vašich hostů, ano. Ano. Jsem se narodil 2 roky před listopadem 89, takže ještě byl mladší. To je úžasný. Já teda navrhuji, že bychom si tykali, jestli by to šlo. Šlo, klidně. Já jenom na úvod, aby jsme nemystifikovali případné posluchače. Expert na volební systémy opravdu nejsem. No, mně to tak připadá z toho Twitteru, tak možná Twitterový expert. Twitterový expert na volební systémy, to zní jako skvělý bulvár, ale já jsem snad jako napsal jeden příspěvek k volebním systémům v životě. Jak mi to utkvalo v hlavě. On se týkal toho srovnání té Latinské Ameriky a toho dvoukolového systému, to jako ano, ale jako opravdu pasoval bych se na hodně věcí, ale expert na volební systémy radši ne. To je hezký, no. Většinou lidi se pasují na cokoliv a nemají problém si říct o sebe cokoliv a proto je zrovna případ člověka, který se nechce pasovat. To je v naší společnosti vzácné. Takže budeme se tykat, jo. Já jsem takový člověk, který se s lidma většinou tyká a nemám ráda takovou tu českou vlastnost, když si někdo tím, že si s někým vyká, dodává jako vážnost, kterou stejně si myslím, že nemá, jo. A myslím si, že když jsem se mohla tykat třeba s člověkem, který byl o 55 let starší než já, takže se můžeme klidně tykat. Tak ještě jednou tě vítám. A my jsme se domluvili spolu, že budeme mluvit o prezidentské volbě, o tom, co se odehrávalo před ní. Takže se můžeme klidně do toho pustit. A jenom na úvod řeknu, že já jsem z těch voleb byla tak strašně unavená a tak jsem to prožívala úplně neskutečně celý ten rok, že jsem se po těch volbách dala vlastně teďko volno. Přestala jsem politiku sledovat, protože mi to přišlo, že jsem tím úplně přehlcená a že mám potřebu jako to nesledovat, nechodit na sociální sítě, jezdit na výlety, dneska večer jdu na Luise Capaldiho na koncert. Takže se pokusím vpravit do té nálady. A vlastně tady to už mě popadlo těsně před tím koncem prezidentské volby, protože jsem třeba neviděla ani jedinou debatu Babiše a Petra Pavla, protože už jsem na to opravdu vůbec neměla žaludek, takže ty jsi určitě všechno sledoval a máš nějaký na to profesionální politologický pohled, tak jestli to můžeš nějak okomentovat ty výsledky, jak to dopadlo nakonec. Já bych začal trošku ze široka, protože mně se líbilo to, co jsi jako říkala, a to je to přehlcení. Jestli nám něco ty prezidentské volby opravdu ukazují, tak je to, že ten dvoutýdenní termín mezi prvním a druhým kolem je strašně dlouhý. A to se právě týká té mé zmínky o těch volebních systémech na Twitteru, kde jsem jen tak jako zmiňoval, že ve většině zemí Latinské Ameriky, protože v Latinské Americe jsou prezidentské systémy, tak oni s tímto mají negativní zkušenost z minulosti. A tak, aby co nejvíce eliminovali, tak tam v řadě zemí přešli k systému, kde buď může být prezident zvolen v jednokolové volbě, a nebo v prvním kole, když má nějaký výrazný náskok proti ostatním kandidátům v tom pelotonu. Typicky třeba v Bolívii nebo v Nikaragui. V Bolívii je to, myslím, 40% v prvním kole, když druhý za vámi má 30 a méně. Což samozřejmě generuje to spoustu dalších jiných problémů, ale to podstatné je, že by to mělo tlumit tu polarizaci ve společnosti, protože ta společnost není tak dlouho rozhádaná. A zároveň ty kampaně prostě jsou dlouhý, jsou osobní, jsou invazivní a naprosto chápu nějakou tu touhu po duševní hygieně, protože opravdu poslední 2 měsíce ta politika nás lezla úplně odevšad. Nejen ta politika, já jsem teda pak jako si z toho dělal srandu, že už jsem byl na rozhovoru skoro všude, už musím na ledě taky vystupovat i v ledničce. Což mě jako trošku jako nejsem ta povaha toho člověka, který by to bavilo, ale je pravda, že to naprosto chápu a vlastně jako ta únava je asi jako celospolečenská z toho. Navíc ta kampaň byla poměrně vyhrocená, protože ačkoliv se zpočátku zdálo, že ty kandidáti jsou takový průměrní jako vždycky v těch u našich prezidentských volbách, což je pak jako na otázku, jestli dokážeme třeba generovat nějaký zajímavý osobnosti vůbec, jestli ta přímá volba je toho schopná zároveň, jestli ty parametry toho, že potřebujete peníze na kampaň, oslovit velký množství lidí vůbec jako nahrávají tomu, abychom zvolili nějakou opravdu výraznou osobnost. A zároveň v této situaci prostě se vlastně zároveň stalo, že opravdu, jestli jsou v nějaké naší společnosti nějaké dva antagonické
versus společnosti, tak každá z nich měla toho kandidáta. Ti kandidáti byli jasně vyprofilovaní proti sobě, což zvětšovalo ten střed, dodávalo mu to jako na jednu stranu tu zajímavost, protože lidi do toho byli vtažený, museli si vybrat, chtěli si vybrat, volili ve velké množství, ale zároveň to prostě potom unavuje. A k tomu ty debaty, kterých bylo neuvěřitelně moc. To bylo jako neuvěřitelně moc. Já teda možná bych to měl ze své profese sledovat a přiznávám, že jsem viděl většinu těch debat, aspoň části. Ale těch debat bylo tolik, že většinou jsem to vždycky stalo tak, že mi někdo řekl, hele, byla debata, tam říkali to, to a to, podívej se na to. A pak jsem se ho teda třeba pustil, ale já jsem jako v přímém přenose jsem viděl asi dvě. A to ještě jedno z toho, že se na ní chtěl někdo dívat se mnou. Jako, jinak bych si jako, ten den už fakt nepustil, protože to byla ta poslední a říkám, tam už se stejně nic nestane. A s tím souvisí moje taková trošku výtka k médiím a k těm obecným komentářům, co se objevovaly. My jako nevíme, jak velký ty debaty mají vliv, ale třeba výzkumy, které ověřovaly dopad těch prezidentských debat na výsledek voleb ve Spojených státech, ukázaly, že nějaký vliv tam je, ale je výrazně menší statisticky, než se očekávalo. Z tohohle důvodu mně připadá, že věnovat většinu těch témat a otvíráků v novinách a komentářů tomu, kdo uspěl v jaký debatě víc, bylo takový dost jako plácání slámy a odvádělo to od těch podstatnějších problémů. Nebo těch otázek v té kampani. Zároveň, třeba když jsme u toho, tak na Slovensku zjistili v jedné studii, že ty debaty mají efekt, ale ku podivu měla větší efekt na výsledek voleb debata pro eurovolby, než pro ty volby parlamentní. A ten důvod byl v tom, že v těch parlamentních volbách už ti kandidáti byli známí, byly to ty významné figury. Když to v těch eurovolbách jste ty kandidáty neznali, a potom jste je třeba více poznali díky té debatě. A když teda vezmeme, že u nás jsme měli jasně vyprofilovaného Andreje Babiše, jasně známého Petra Pavla, k tomu maraton asi 15 televizních debat, tak to bylo opravdu unavující. Mě teda překvapilo, že jsem vlastně na ty debaty pořád čekala a chtěla jsem vědět, jak ty lidi budou na sebe vzájemně reagovat a to mi přišlo jako zajímavý. Ale vlastně běžel listopad nic, běžel prosinec nic, pak se říkalo, začnou ty debaty v lednu, začal leden zase nic, prostě trvalo to strašně dlouho a pak najednou jich bylo několik za sebou, že by mě dávalo teda větší smysl, kdyby byly více rozprostřené třeba v čase. Protože takhle potom sázet jednu za druhou, to už mi opravdu přišlo, že to je trošku moc. No. Že i pro mě, když mě to vlastně zajímá a sleduju to, tak už se mi zdálo, že už jsem tím jako přehlcená a vlastně nebyly ty debaty natolik zajímavé, že by to člověk chtěl vidět pořád dokola, protože mi přišlo, že se to nějakým způsobem jako opakuje. Níž? Rozhodně, navíc ty otázky se opakovaly, ty lidi do sebe zas ani moc nešly. Protože začínalo to tou debatou, kde bylo 10, vlastně všichni ty kandidáti, takže tam ty lidi se chtěli představit. Potom už tam byli jen ti dva, ale já myslím, že bylo hodně vidět, že měli jako ty přípravy, absolvovali ty debaty na nečisto s těma poradcema, takže přesně viděli, na co ještě můžou odpovídat, na co jako ne. Zároveň oni, jako někteří ti kandidáti, se potkávali už třeba ten rok předtím jak na školách a na veřejných institucích, takže těch debat bylo vlastně ještě víc výrazně. A do toho jako souhlasím s tím, že ta kampaň byla taková zvláštní, že vlastně přesně, jestli pamatuju, že jsme seděli před Vánocema na katederním večírku v Praze a bavili jsme se o tom, že budou prezidentské volby a že jsme ještě neviděli vlastně žádnou kampaň. Že se to všichni asi schovávají prostě na ten čas po Vánocích. Takže v podstatě dobře, tak dává to asi smysl, ale já si z ty kampaně vlastně pamatuju to, že vyzadili nějaký kandidáty. Potom si pamatuju teda ten vánoční týden Danuše Nerudový, ten si bohužel pamatuju. No a potom vlastně ten Babišův výrok o tom, že by nepřišel spojencům na pomoc. A myslím si, jako, že tam pomalu jako nebyly významnější momenty a šlo to tak jako samospádem ten zbytek. To byly takové milníky. No, jako viděla jsi tam ještě nějaký další třeba jako z toho, co se jako sledovala? Jako? No, já jsem doufala, že vlastně bude víc debat, kde bude víc těch kandidátů, protože mi přišlo prostě zajímavější, když jich tam bylo víc. A doufala jsem, že nějak jako do sebe půjdou a že budou třeba říkat nějaké jako kontroverzní věci nebo něco, na co se ty novináři neptají. Protože pak už mi to přišlo, že je to vlastně pořád nějak dokola a že i takový ti lůzři a takový ti, kteří byli dopředu odsouzení k neúspěchu, tak by do toho vnesli aspoň nějakou jako něco zajímavého a to vlastně v podstatě nenastalo, protože oni potom hned jako vyeliminovali a pak už to opravdu bylo pořád všechno jako dokola, no. Když teda ten Babišův milník, ten byl teda asi jako největší. Ten já zase proslavil. No negativně bohužel, ale jako
To si myslím, že mohlo hodně ovlivnit ty voliče, byť na to nemáme číslo, ale minimálně to zaplnilo ty titulky a on už vlastně od té chvíle byl jako v defenzivě. Já jsem právě slyšela od někoho, nebo někdo to říkal, že on měl vlastně nachystané ty billboardy už dlouho dopředu, protože to se taky musí nějak chystat, že to nemůže s tím vyrokovat hned. A jedny byly, jako chcete rektorku, která prodává tituly, a druhý byl právě ten jako válečný, že on už měl vlastně tohoto strategii vymyšlenou dopředu a myslím si, že asi tam došlo i k nějakému sporu, protože určitě tam musel být někdo, pokud jsou při smyslech, kdo mu říkal, že už to přestřelil a že on vlastně na to sázel, protože měl pocit, že s touhletou retorikou vlastně vždycky ty volby vyhrál a že prostě potřebuje přitlačit co nejvíc a neodhadl, že vlastně lidi jsou na to strašně tady hákliví, jo. Že to vyhrožování válkou už podle mě bylo jako přes čáru. I když se nemyslím, že samozřejmě, kdyby nevyhrožoval, že by to vyhrál. Jo. Já jsem teda doufala celou dobu, že to nevyhraje, ale samozřejmě člověk byl v rozdém napětí, protože si pořád říká, co se stane, co bude na poslední chvíli, zase zaplatí nějaký inzerát nebo něco řekne v těch posledních debatách a ono naštěstí pak už jako k ničemu nedošlo. A ty jsi, jako, jak to cítil, to jeho vítězství? Já jsem byl pozitivně překvapený. Protože ještě si pamatuju, já jsem byl v tom volebním štábu za Českou televizi, nebo vysílali jsme to z toho volebního štábu a když se to domlouvalo, tak mě vlastně jako jednu z těch věcí, proč mě na to lákalo, bylo, pojďte to vzít, on bude dlouho ve vedení, budete mít hodně vystoupení. A já říkám, no tak dobře, když to je takhle. A vlastně jsme tam všichni, když jsme se jako bavili s těma novinářema a těma lidma tam, tak jsme jako byli hrozně překvapení s tím, jak vlastně od počátku Petr Pavel vedl, že vlastně to vítězství bylo daleko jednoznačnější, než jsme jako čekali. Tím se samozřejmě pojí, že jo, tak já když zkoumám ty země, kde jsou trošku větší politický krize, nebo nejsou úplně demokratický, tak já jsem se hrozně bál toho, že ten výsledek bude těsný, že on dá těsně prohraje a bude zpochybňovat ten výsledek. To se naštěstí teda jako nestalo, protože ten výsledek byl jasný. Samozřejmě ten jeho projev po tom vítězství byl takovej jako ani dobrý, ani špatný, ale aspoň jako teda uznal, že prohrál a prohrál výrazně. To bylo zajímavé, protože člověk tak dopředu jako by možná mu křivdí, ale předpokládá, že třeba bude něco jako Trump. A vlastně on to uznal, že jo, nakonec jako musel. Jako uznal, ale kdyby potom, co to uznal, ukončil tu tiskovku, tak je to lepší. No to protože on tam stejně pak začal, že novináři, pan Řezníček, všichni jsou proti němu, fyzický útoky na Tunde Barta a jeho lidi, to jsem myslel, že se přepnul někam prostě opravdu jako do Nikaraguji, ale jinak jako, aspoň to jako uznal, to samozřejmě jako všechna čest, nebo tak to by mělo být to minimální minimum, co od těch politiků čekáme. My jsme díky těm poslední turbulentní dekádě hrozně odvykli tomu, že by i ty politici měli mít nějaký minimální společný parametry jako všichni. Je to tak, no. Ale my nevíme zase, co bylo potom, protože fakticky pak mu spousta těch lidí z toho štábu upekla. Takže je docela možné, že vlastně ta reakce potom byla nějaká bouřivá, my jsme to akorát jako neviděli, no. Tak jako já nemám přístup do zákulisí tady těch skupin lidí, takže já nevím, z jakého důvodu kdo odešel a upřímně, kdybych měl něco normativního, tak ho ani nechci, protože myslím, že u spousty těch lidí není moc o co stát. A jako mě třeba jako lidsky trošku mrzí, že se někdy z těch Babišových marketérů ve chvíli, kdy od něj odejdou, začnou dělat nějaký jako disidenti a hrdinové. To je strašný, no. Oni pro něj začali pracovat v době, kdy existoval internet, ty informace měl každý o tom Babišovi. A teď jako najednou oni jako odcházejí a dávají si takový to kolečko po těch rozhovorech těch vlivných médiích, kde všude říká, já to myslel dobře, to jsem nechtěl, za to já nemůžu prostě, ale roky tam seděli, brali plat jako a přišlo to v pohodě. To je jako teďka ty rozhovory s tím Ovčáčkem, jo, to já vůbec se na to jako nekoukám, protože to nemůžu pochopit a zažila jsem to vlastně už při kandidatoře Karla Schwarzenberga, že vlastně se obklopil lidma, kteří to brali hodně emotivně, včetně mě. Myslím, že až vlastně to člověk jako přeháněl, že jsem si říkala, že už od té doby nechci nic takového zažít, že se člověk tak do toho nemá pokládat, že přece jenom je to jako politika. Není to nic osobního, ale tam to bylo prostě, tam byly velké emoce, že člověk samozřejmě nechtěl, aby vyhrál ten Miloš Zeman. Ale spousta těch lidí potom vlastně odešla a někdo třeba začal pracovat pro Babiše, to jsem vůbec nepochopila. Že to někteří tak dokonce bylo jich víc, jako. No, jako navíc, že opak jsou takový ti marketéři, nebudu jmenovat, který Babiše chtěli pracovat, on je odmítl, tak ho začali rovnou jako kritizovat.
Že, jako si říkám, mně přijde, že někdy se děláme hrdiny z lidí, co si to jako moc jako nezaslouží. Jo? Typicky mě celkem jako štvalo loni, když začala ta válka na té Ukrajině, tak vlastně hodně třeba německých a západských médií mělo tendenci dělat hrdinku z ty režimní novinářky, která vzala ten jeden transparent do ty televize. Ale to jako působí, jako kdyby do té doby v Rusku nebyl žádný novinář, který vystoupil proti režimu a tam byly stovky, možná tisíce perzekuovaných, několik zabitých, ale najednou prostě byla, se mluvil jen tady o ty jedný, tak mě to přišlo tak, jako, že to je škoda vůči těm lidem. Je to tak, ale je to tak vždycky, no. To prostě se s tím nedá nic dělat, to takhle funguje. Že je jakoby vzácnější někdo, kdo přeběhne na druhou stranu, než někdo, kdo je teda konzistentní, což mě osobně taky strašně rozčiluje. A co mě ještě víc rozčiluje, je, že považuji typy politiků, jako je prostě Trump, Babiš, Zeman, Putin, Bolsonaro, prostě za toxické typy nebo prototypy vlastně lidí, kteří opravdu ničí tady, ničí planetu, ničí prostě lidský život, lidský osudy, vlastně má to negativní dopad na životní prostředí, na přírodu, prostě na všechno. Jo. A že jsme se dostali v dějinách do nějaké fáze, kdy tyhle ti toxičtí chlapy, většinou jsou asi chlapy, v podstatě mají takovou velkou moc a často jsou narcističtí nebo mají nějaké zřejmě poruchy a že vlastně ty voliči, jsou to populisté, že jo, taky především, ale že ty voliči vlastně jim na to skáču, jo. To mi přijde, že jako hrozný a že vůbec nevím, jako jak z toho, protože pokud se nevymění ty voliči, tak vždycky vygenerujeme někoho, jako je Zeman nebo Babiš a může to být někdo třeba ještě daleko horší. Jak jsme se říkali, že nebude někdo horší než Zeman, jo, a pak přišel Babiš. Jo. No a přitom ten Babiš, když ten Babiš taky prodělal nějaký vývoj, a v roce 2013 to byl úplně jiný, nebo tak minimálně vystupoval jinak, než ten Babiš dneska. A já jako bych teda úplně neglorifikoval tu historii. Já si myslím, že jako narcistní, egoistický chlap v politice to není nový koncept. Asi jako se táhne s těma dějinama lidstva. Souhlasím s tím, že je to trošku možná dneska víc vidět, protože ty média na ty politiky ukazují. Jasně. Přeci jenom před 70, že jo, když si vemem, tak já nevím, zvolili by lidi Švehlu, kdyby jako ho viděli tak často v televizi, jako dneska ty politiky, nebo jiný prvorepublikový politiky, co máme. Jo. Je to prostě otázka, jestli by byli tak zajímaví nebo prostě přitažlivý pro ty lidi. Ono do jistý míry ta politika je show, takže vyhrávají showmeni. Souhlasím s tím, že je to paradox v tom, že žijeme na jednu stranu v hrozně informační době a zároveň spousta lidí ty informace jakoby nechce. A stoupá ta společenská polarizace a ta jakoby až místy nesnášenlivost. Já souhlasím s tím, že nemá smysl si do politiky pokládat moc emotivně, protože je to politika. Ale dodal bych k tomu B. A v těch dobrých časech. Já jsem byl malý, v 90. byla opoziční smlouva, nebo prostě teď doba, tak to ale přece byla strašná pohoda proti tomu, co nám hrozilo jako teď, protože tehdy jsme viděli nějaký skandály, byli jsme z toho jako zaskočený, ale byl to pořád nějaký plus minus standardní politický boj. A připadám, že je konec světa, ale když vznikla opoziční smlouva, nebo aspoň já jsem to tak cítila. Jo? Vzpomeneš si ještě na Věci veřejný? No, vzpomenu zejména v souvislosti s Danuší Nerudovou, ale protože jsem se zařekla, že volby skončila, už ji nebudu komentovat, tak to nechám být, ale tenhle ten typ těch populistických jako politiků, kteří prostě někde seženou peníze a slíbí jako cokoliv, ten se tady furt dokola opakuje prostě a je to i Babiš, je to i Šlachta, prostě těch lidí je tady celá řada, vždycky někde zazáří, pak někdo na ně zapomene, zase přijde někdo jiný. Otázka je, jestli jsou tady nějací loutkovodiči s penězma, kteří vlastně takhle futrujou zezadu bez ohledu na to, kdo to je. Je to zajímavý, jo. Mě jenom vždycky překvapí, když se s tím, že třeba někdo, koho znám, že mi potom jako přizná, že volil třeba Babiše, jo? Nebo že volil právě Radka Jona, protože má plnovou se vypadá, že je kompetentní a zná ho jako z obrazovky. Já jsem generace, která zažila Jiřího Paroubka jako osobně. A mám spolužáky třeba ze školy, z politologie, který mi pak řekli, že volili Miloše Zemana. Protože chtěli oslabit Paroubka. A že ten Zeman jako byl lepší. A tak se takovou poslouchá člověk a říká si, OK, tak dobře. A jako mimochodem třeba ten takový to, ty jsi zmínila, že jsi angažovala na ty kampani Karla Schwarzenberga. To je doba, kdy jsem byl opravdu jako student a neznal jsem ty lidi, neměl jsem ty kontakty, nebyly ty informace. A já si třeba pamatuju, že ty lidi okolo mě v té době, my jsme jako byli překvapení tím, že ten Zeman vyhrál.
a přišlo nám to jako hrozně jako smutný a nečekaný. Ale když to sleduju s odstupem času nebo poslouchám rozhovory s lidma, co v tom byli zainteresovaní, nebo sleduju tehdejší sociologický data, tak ten Schwarzenberg prostě nebyl favorit jako v tom druhém kole, ale nám tehdy přišlo, že je. To bylo strašně zajímavý a mockrát jsem se na to vzpomněla, protože jak jsem byla do té kampaně ponořená a celou dobu jsem to točila, pak jsem ještě dělala nějakou knížku pro něj k narozeninám a tak jsem to fakt hodně prožívala. Tak já jsem se to vlastně nedokázala, nebo já jsem se to spíš nechtěla připustit, že by ten Zeman vyhrál, protože jsem viděla všechny ty momenty, jak rozplakal Veru Čáslavskou, jak byl strašně sprostý a zlej a jak sebou vodil davy takových opravdu, jako bych řekla, spodiny, nebo prostě nějakých jako lidí, kteří tam prostě hvízdali a dopali tam. Bylo to fakt strašidelné, mě to připadalo v Německu ve 30. letech. Takže ta představa, že by zvítězila, mě přišla úplně absurdní. Ale vyučila jsem se na tom natolik, že v podstatě od té doby, kromě snad Brexitu, který mě teda překvapil nemile, už jsem se nikdy potom nesekla, protože jsem vždycky přemýšlela nad těma volbama, že dopadnou ne tak, jak si přeju já, ale tak, jaká je ta nálada v té společnosti. A vlastně, když to vidíš, tak prostě vidíš, že musí zvítězit někdo, jako je Trump, nebo prostě to tak je, s tím jako nic nenaděláme. Já si myslím, že se máme jako orientovat spíš na to, jaký jsou ty nálady, pak jsou určitě nějaké měření, na které se dá jako spolehnout, ale nemůže tě to potom tak zarazit, nebo aspoň si myslím, nebo doufám, jo. Že už se mi nikdy potom nestalo, že bych někde byla tak naprosto jako vykolená, že jsem to jako nečekala. Jo. Ale je to taky možná tím, že člověk byl do toho takhle ponořený, že neměl ten odstup. No. To jako rozhodně, jenom jestli k tomu můžu tři poznámky. Ta první, já jsem říkal, že tu politiku bychom neměli prožívat osobně. Na druhou stranu, když opravdu hrozí třeba autokratizace země, ve které člověk žije a nechce to, tak to musí brát osobně. Jo? Hodně se třeba diskutuje o tom, jestli třeba jak má mluvit politolog v médiích, co může komentovat, co ne a tak dále, z hlediska toho, jak má komentovat ty kandidáty. A já si myslím, a viděl jsem to třeba hodně v té Latinské Americe, že jako jedna věc je, že bych měl nějak se na to dívat analyticky a s odstupem od mluvné straně a ideálně teda s datama, ale to je v Čechách ještě takový docela moderní koncept. Ale ten problém pak je, že přesně když máte kandidáta, který prokazatelně chce zničit politický systém, ve kterém žijete, a pro vás ten systém je hodnota, a pro politologa by demokracie měla být hodnota, tak chtě nechtě musíte i v těch komentářích tohle zohlednout. Nebo když ten politik prostě lže, tak podle mě není špatného říct, že prostě faktograficky lže. Jsme se hrozně navykli na to říkat lži jiný názor. Ale lež není alternativní názor, lež je prostě lež. Diskuze se vede o nějakých pozicích, ale ne o ložích, to nemá cenu. Druhá věc, která s tím hodně souvisí, si myslím, tak je, že my často si nechceme připustit, ukazovala to třeba situace ve Venezuele. Takovej úplně krásný paradox venezuelské politiky. Když uděláte sociologické šetření ve Venezuele, kolik lidí chce žít v demokracii, tak vám většina lidí řekne, že v ní chce žít třeba 95%. Přitom ta země, bavíme se od kdy, ale minimálně od roku 2010 je diktaturou. Ale ten problém je, že ti lidé chtějí žít v demokracii, ale zároveň si nevěří těm opozičním politikům. Takže oni radši budou volit svého politika, nebo toho, který jako je jejich, byť třeba dělá věci proti demokracii, ale mají k němu důvěru, než aby zvolili toho, který jako dělá věci, které oni nechtějí, ale jako má tu důvěru v demokracii. Že je to trošku jako asi psychologický a je to fakt hodně o té důvěře ve společnosti, která pochopitelně i tím záděním těch populistů klesá a tvoří to jako hodně problém. Takže to si jako myslím, že k tomu jako důležitý jako dodat tady v tom směru. A ještě potom je třetí smutná věc, kterou jako často vidíme, že v řadě zemí máte ve druhém kole v těch prezidentských volbách jako dva kandidáty a vlastně jako úplně nechcete volit ani jednoho, že? Kdyby, to je zajímavý, no. Když jsi tady zmínila tu jako Brazílii, tak jako dobře, tam byl Bolsonaro a Lula da Silva. A jako úplně technicky jako ideální kandidát nebyl ani jeden. A když půjdeme ještě dál, tak v Peru v posledních prezidentských volbách ve druhém kole byl Pedro Castillo. Což prostě je ultralevicový marxista, dobře, jak on byl nějaký venkovský učitel, nemůžeme tomu dávat úplně ty nálepky, ale prostě extrémní levičák. A proti němu byla extrémně pravicová Keiko Fujimori, což byla dcera toho diktátora Fujimoriho. A chtěla navazovat na otcovu politiku. A teď jako nějaký volič, který se identifikuje jako ve středu, nechce bourat ten systém, chce on nějak normálně žít, prostě, aby ten stát jako fungoval, tak je postavený před tyhle dvě volby, co si má jako vybrat. Já jsem to sledovala s napětím tu Brazílii, protože tam mám rodinu a vlastně
strašně jsem se bála, jak to bylo taky takový těsný, že ten Bolsonaro vyhraje, což se nakonec podařilo. Ale samozřejmě, že ten Lula taky není můj šálek kávy a jeho představa, že bude tady směřovat jako svět s Rusákama, nebo já nevím, prostě je to hrozný, ale z těch dvou menších zel, prostě asi si, teda menších zel asi ne, z většího zla a menšího zla se prostě musí člověk vybrat jako jednoho. Jo, ale třeba moje sestřenice, která tam žije, která je od mýho českého strejdy, dcera a brazilské matky, tak teďko mi píše, že byla nějak ve státech a že vlastně přemýšlí, že se přestěhuje do Evropy, že ta situace je tam taková jako špatná, že tam vlastně vůbec nechce být. Jo. Tak jsem zvědavá, jak to dopadne. Ale jako je, ta situace je neutěšená v těch zemích rozhodně často. A tak zase, že my tady nevidíme, myslím, dvě věci. Ta první je, že ty latinskoamerické země, bohužel, ať se nám to líbí nebo ne, tak mají úplně jinou zkušenost s Ruskem. No to je jasný, to je jako papež. No jo, to je hrozně jako určující pro tvojich politiků, přesně jako třeba papež. Pro něj větší kolonialista Velká Británie, když je Argentinec, než prostě Rusko. To je jako jasný. A zároveň, že ty země se často potýkají s problémama, které si neumíme představit, jako je třeba hrozně velká kriminalita, nezaměstnanost, chudoba. Jsem třeba dlouhou dobu žil v Nikaraguji a tam v podstatě jako zaměstnání jako u státu, jako stálý má pár procent lidí. Důchody, penze taky. Tam v podstatě hrozně moc lidí žije tak, že stojí na ulici a něco prodává nebo přeprodává. A i když stavební firma něco staví, tak ona si ty lidi najme jako na bázi třeba na týden, na dva, na tři. Takže ty sociální podmínky jsou daleko těžší, což potom vede k tomu, že jako třeba pro ty populisty nebo ty z našeho pohledu extrémnější levicové politiky to je docela dobrý prostředí. Na druhou stranu i vlastně, že jo, před 15 lety byla taková ta levicová vlna v Latinské Americe, kde vyhrál prostě Morales, Chávez a další. A většinu z nich už taky jako lidi odstavili od moci, protože to bylo neudržitelný. A je to jako, nebo taky, prostě bylo vidět, že ty lidi pak s tím nebyli úplně spokojení. Že jo, jako Hugo Chávez prostě byl hrozně odmený prezident, ale když kandidoval po třetí, tak už mu ty lidi v referendu řekli, ne, už tam byl dvakrát, už se nás nekoupíš. A ty volby musela manipulovat, že jo, což se mu teda vymstilo, ale je to, myslím si, že ty lidi mají taky jako nějaký pohár trpělivosti a myslím si, že ta bezpečnost je opravdu něco, co my tady hodně nevidíme, to musíte zažít. Stejně jako, ale pak samozřejmě vtipný, že třeba mexický prezident se teda neumí vyjednat jako mírovou dohodu s těma drogovýma kartelama a chtěl by tady dohadovat něco mezi Ukrajinou a Ruskem. To jako je úsměvný. To je absurdní, no. Já teda sleduju, že hodně Čechů takhle cestuje do Kostariky nebo prostě se tam stěhuje a koukala jsem se právě na různý haciendy v Jižní Americe a zjistila jsem, že vlastně třeba v Nikaragu je pro Čecha naprosto luxusní levné bydlení, že se může pronajmout za pár korun obrovský dům, ale právě, že jakoby s tím rizikem, že asi bych do toho nešla, protože vlastně člověk neví, jako když se ráno probudí, jestli třeba ten dům mu někdo neobsadí, nebo víš, jako, že ta situace je tam hrozně jako nejistá. Jako Kostarika je super země, to jako kdybych to trošku zjednodušil, tak je to Německo s palmama. To na poměry té Latinské Ameriky je hrozně bohatá, stabilní, perfektní země, turistický ráj. Ta Nikaragua, to je prostě diktatura, jako plnohodnotná. Což mimochodem to ukazuje taky docela zajímavý, myslím, jako moment, který často jako nedomýšlíme. V Nikaragui, že jo, proběhla ta sandinistická revoluce, dostal se k moci Daniel Ortega. V roce 90 prohrál volby, 16 let byl v opozici, 16 let. Když se v roce 07 vrátil k moci, tak už ji nepustil. Má jí do dneška. Ten dnešní Ortega je daleko krvavější a zvrácenější než ten původní. Viktor Orbán taky vlastně prohrál volby, odstoupil od moci a vrátil se k ním jako větší autokrat. To samý jako by podle můžeme očekávat, že by to samý rozhrával třeba Andrej Babiš. A myslím si, že tohle je taky jako hrozně zajímavý point, že ty politici, kteří se vrací k té moci po té době, co oni měli ten hlad a opravdu mají tu vůli k té moci, že jo. To je stejně jako Klement Gottwald taky vlastně čekal hrozně moc let, než ho k ty moci pustili. Stejně jako třeba pak ten Ortega a další, tak já si myslím, že když ty lidi mají ten hlad a vydrží toho, tak pak od nich jdou čekat opravdu jako špatný věci, protože oni nic jiného jako nemají, že jo, v tom životě. Taky bažení pomoci, jako mají alkoholici, když baží pomoci a teda po alkoholu. Pardon, já jsem opravdu dneska taková ještě jako unavená. Já jsem abstinent, takže jako nevím úplně, ale je to jako možný. No.
Jen mi ještě napadlo k tomu Karlu Schwarzenbergovi a těm volbám. To byla opravdu taková zvláštní doba, protože já jsem kolem sebe měl lidi, co jsme tam všichni jako si mysleli, že na střední škole jsme viděli, že ho vládneme nerušit. Myslel jsem, že všichni vědí, jaký je Miloš Zeman. A já jsem pak nějak jako náhodně byl na rande. Bylo to všechno super, až do momentu, kdy ta slečna řekla, že bude volit Miloše Zemana. Protože jinak nám jí sudeťáci seberou chalupu. Nebo její rodině. A já jsem jí to nedokázal vysvětlit. Jakože žádný sudeťáci nepřijedou a nic neseberou. A tam jsem pochopil, že to může být problém. To ano. To je krutý. No. Já právě jsem zažila takovou jako výchovu na začátku 90. let skrz mého kamaráda Milana Kubese, což byl redaktor se Svobodné Evropy, který učil tam vojáky v Mnichově jazyky a potom s Anastázem Opaskem dělal jeho první paměti. A Milan byl takový brutální jako obhájce landsmanšaftu a prostě tahal mě na různý jako setkání. Já jsem potom byla díky němu taky členka poprvé na poslední v životě nějakého politického uskupení a to byla Panevropská unie Čech a Moravy, která měla asi 150 členů dohromady a nedávno jsem zjistila, že tam snad byl, nebo je i Petr Fiala. nevím, jak to funguje, už jsem mi rozhodlo ho neviděla. A takže všechny ty diskuze o tom, jako jaký byli sudetští Němci, to už já už to mám 30 let za sebou v podstatě. Jo. A mě vždycky hrozně překvapí, že mám pocit, že ty lidi to mají stejně, že oni vlastně teprve na to přichází. A říkala mi třeba kamarádka, že její matka v Brně, lékařka, která je neuvěřitelně bystrá a inteligentní, tak prostě po tomhletom zásahu s těma sudetskýma Němcema, co vytáhl Miloš Zeman v kampani, tak ona volala Zemana a všichni její kolegové lékaři taky volali Miloše Zemana, protože prostě to v nich nějak jako rezonovalo a nebyli se schopni jako připustit, že to je jako blbost. Že? To je jako smutný. To je hrozně smutný, ale je to, jako na tohle není lék. Prostě když ty lidi toho politika chtějí zvolit, tak bohužel v té demokracii si ho jako zvolej. Smutný spíš je, že potom s lidma mávají tady tyhle prvoplánové emoce, že uprchlíci, nějaký, jako nikdo je neviděl, prostě ale imaginárně přijdou, zaberou vám chalupu, pak vám ji zaberou sudeťáci. Technicky jako vo vaší chalupu budou dělat sudeťáci jako s uprchlíkama. To je hrozná jako představa, jak to jako ty lidi pak jako vedou a to samý teďka vidíme u toho konfliktu jako na ty Ukrajině, jako, že prostě, ale tam si teda zároveň myslím trošku, byť na to, nebo tak data to vlastně potvrzují svým způsobem, že je nějaká hlučná menšina lidí, který by teda nás jako odevzdali Rusku okamžitě jako, ale většina, nebo aspoň mírná většina těch lidí vlastně chápe, o co jde. Že jako třeba jako jsou na tom špatně, nemají peníze podporovat nebo něco, ale nevystoupí proti tomu, protože ať mají jakýkoliv politický názory a něco, tak nějak jako vnitřně chápou, kde je to dobro a zlo, když to jako řeknu takhle, ale já si myslím, že i tyhle lehké nálepky někdy jako mají smysl a prostě ve chvíli, kdy někdo vede zbytečnou válku a zbytečně masakruje civilní obyvatelstvo, tak jako se to dá pojmenovat jako zlo. To určitě. Já myslím, že třeba Poláci jsou na tom jako líp než my, protože mají taky větší historické zkušenosti, ale zase na druhou stranu Polsko je jedna ze zemí, kam já jsem si vždycky říkala, že bych emigrovala, pokud tady bude právě Paroubek nebo Zeman, nebo pořád se to vlastně stupňuje. Já jsem chtěla emigrovat, jak byly Paroubkovi. A vlastně to bylo ještě to nejmenší jako v té řadě vlastně těch politiků. A prostě v tom Polsku to taky nevypadá, jako že by tam člověk chtěl žít. Já bych tam mohla možná žít někde na těch hranicích s Běloruskem, že bych tam jako nosila do lesa jídlo těm migrantům a pokud by mě nezastřeli, tak by mě určitě začas tam odchytila policie a zavřeli by mě. To je tak jediné, co si dovedu představit, co bych tam teď v současném Polsku dělala. A přitom Polsko miluju. Mám tam strašně moc přátel, seznamuju Poláky s Polákama, mám ráda jejich kulturu, líbí se mi ta země. Ale ta politika mě úplně totálně vlastně znechutila, co se tam děje. Kromě se jako na druhou stranu, to, co jsi jako řekla o tom Polsku, to bych plus minus podepsal. To tak jako vypadá. Ale i přes to všechno, to Polsko jako společnost má ty hodnoty poměrně pevně daný. A nemění je s každou vládou. Jo, že někdy mě tady přijde, že lítáme od pangejtu, prostě podle toho, kdo zrovna vládne. Přitom jako nějaký základní směřování ty země bychom mohli mít jako všichni společný, že jo? Nebo se aspoň zkusit jako dohodnout. Jako. Ale tady prostě vlastně jsme strašně jako rozdělení v názorech na spoustu věcí. Byť ale opravdu si teda myslím, že třeba fanoušků Ruska výrazně ubylo.
že pro spoustu lidí to byl jako mentální šok, i těch, co tomu Rusku fandili, že to opravdu jako udělali a zaútočili. I u těch Rusů, co tady žijou, to máme takové jako poznatky, že vlastně byli třeba Putinovci a najednou jako už to jako neříkají. No. Jako, já jako chápu, že tam to je těžký a ta historie, kultura a mentalita do jistý míry determinuje, že ten svět vnímají trošku jinak. Mm-hmm. To jako chápu. Mm-hmm. A vlastně jako chápu, že pro někoho, kdo prostě je Rus, žije v Rusku a jeho země teda vede nějaký konflikt, na základě kterého on se z médií dozvídá, že celý svět je proti ním, tak v tom se jako třeba těžko jako orientuje. Z druhé strany, když jsme zmiňovali prostě třeba to, že v Latinské Americe chtějí vyjednávat mír prostě v konfliktu za každou cenu, tak zase mám kolegyni, která se věnuje Africe, tráví tam hodně času, má tam prostě kontakty a ta zase říkala, že v Africe třeba i začala ta válka, tak spousta lidí psala takový statementy na sociálních sítě. A proč Rusko, proč Ukrajina válčí s svým velkým bratrem Ruskem, proč jako nepřijme otevřeně jeho náruč prostě a něco, že vlastně pro ně to je taky jako úplně těžko představitelný konflikt a vlastně hrozně podobný jako země a proč jako nemůžou spolu spolupracovat. A zase ta Afrika taky neměla v minulosti zkušenost s koloniální politikou Ruska. Teďka možná, když tam budou ty Wagnerovci víc a takhle, tak uvidí, že to není úplně skvělý to Rusko. Ale je to vlastně jako velký problém a z druhé strany narážíme na to, že my třeba chceme po té Africe nebo Latinské Americe, aby jako více angažovali na podporu ty Ukrajiny. Ale jako s maximální mírou sebereflexe musíme říct, že my jsme se taky neangažovali ve většině konfliktů a problémů těch regionů, které pro ně byly zásadní. Ani to neznáme vůbec, jo. Já to třeba znám přes tu kulturu, nebo prostě Afrika je taky taková destinace, o které uvažuji, že tam někdy emigruju a mám to tam strašně ráda. Vím, že třeba Maroko posílalo zbraně vlastně jako první na Ukrajinu. Ale co my jako víme vlastně o jejich kultuře, to prostě, když se zeptáš průměrně vzdělaného nějakého Afričana, moc krát jsem se tam s těmi lidmi bavila, hlavně třeba v severní části Afriky, jsou ty lidi hodně vzdělaní a oni ti řeknou, že četli Dostojevského originále, Kunderu prostě francouzsky, jo, a jsou schopni se o tom s tebou bavit hodiny a hodiny. Co, jako, když se tady někoho zeptáš, nebo vůbec, kdyby se tady bavili, co my teda víme o tom, jako, co oni tam mají za literaturu, jo? Pokud to není zrovna nějaký nositel, nějaké prestižní ceny. Jo, jako to je velká pravda, s tím souhlasím. A navíc, že tady říkáme Afrika, ale pořád to je 54 nebo 57 států. To jako není jeden unitární stát. A není to stát, jak si myslí někteří Američané. A rozdíl mezi jako asi Marokem a subsaharskou Afrikou bude celkem velký. Nebo nějakou zemí subsaharské Africe, že jo. Takže jako je to zase další areál kontrastů, který moc jako neznáme, nemáme pro něj to pochopení a pak se divíme, že on jako nemá pochopení pro nás. Ale prostě opravdu pro nás jako Středoevropany je Rusko nebezpečí. Ale jinde to tak není. Já si třeba vzpomenu poměrně brzo, když Rusko během pandemie vynalezlo tu vakcínu Sputnik. Tak poměrně brzo se ukázalo, že ta vakcína není moc dobrá. Jsme s kolegyní na to psali jednu vědeckou studii, kde jsme ukazovali ty politické důvody, proč některé země jako Evropy stejně jako autorizovali, některé ne, proč ji dovezli a dále. A já jsem tehdy byl na Spojených státech, ve Spojených státech v Americe díky Fulbrightovu programu jako stipendista a mluvil jsem tam s tím profesorem na univerzitě, který vlastně jako mě tam jako školil. A on byl z Argentiny a on říká, co teďka píšeš? A já říkám, napsali jsme tady studii o tom Sputniku a jak je to špatný a jak je to pro nástroj Ruska. A on, to je špatná vakcína? Která se tím v Argentině očkovala moje máma? To je dobrý, ne? To vakcína proti covidu, který funguje. A že vůbec jako jsem viděl, že třeba prostě ty lidi v Argentině nemají takovej ten, dopředu takovej ten pocit z toho Ruska, že čekají nějakou tu špatnost, jako máme historicky třeba my. To je strašně zajímavý, no. Já jsem se zase vzpomněla teďka vlastně, jak jsme se bavili o těch zemích, kam by člověk emigroval, tak o tom Polsku, že vlastně, když letělo letadlo s prezidentem polským a s těma různýma s těmi různými vládními činiteli do Smolenska a to letadlo potom spadlo, tak mě volal právě Andřej Jagodinský, což je takový velký přítel Čechů, překladal Václava Havla a takový jako taková kulturní postava, řídil to České centrum v Praze, potom v Bratislavě. Jeho mám moc ráda, jeho manželku bývalou mám moc ráda, jsou taky jako přátelé už strašně dlouho. A byl úplně vlastně jako v šoku a říkal, že v tom letadle vlastně, krom toho, že to byla teda elita polská, tak všechny ty lidi znal osobně a byl tam spousta jeho přátel. A úplně první, co mě vlastně napadlo, já říkám, Andřej, prosím tě, jako co se stalo, jako to,
jsou v tom asi rusáci, ne? A on mi na to řekl, no kdyby rusáci, my vlastně, víš, bohužel my se za to jako můžeme sami, jo. A já prostě tady tou paranou z těch rusáků jako taky trpím a musím se na to dávat jako pozor, abych jim nepřikládal něco, co prostě neudělali, ale ta historická zkušenost je naprosto jasná a když člověku někdo řekne, že spadlo prostě letadlo s tolika jako významnýma Polákama, tak co ho vlastně může jako napadnout, jo? Že je to prostě ruská provokace. A já si jako myslím, že spousta lidí v Polsku si to jako opravdu myslí jako z nějakého důvodu, jako do dneška. A taky, to taky ovlivňuje přesně ty nálady, ta historická zkušenost s tím Ruskem. A jako celkově, jako na druhou stranu, přesně tím, že my trošku jako společnost trpíme paranoju z Ruska, tak já si vždycky říkám, jestli ten ruský vliv se u nás jako nepřeceňuje. Jestli jako hodně toho ruského vlivu jako nevytvoříme jako si my sami v našich hlavách. Protože když se pak člověk podívá třeba na, že pak vždycky někdo ukáže, že někoho teda prokazatelně ty Rusové platí a sponzorujou. Tak si ale vybírají prostě lidi, kteří by někde příčetně jako neplatil, protože ty společnosti nemají žádného sluchu a jsou jako irrelevantní vlastně hrozně. No, to tak jako vypadá, ale na druhou stranu, my jsme tady vlastně řešili s filozofem Mirkem Vodrážkou velkou kauzu psychiatrů, kteří spolupracují s STB a mimo jiné tam byl teda Cyril Hešel a ten Mirek vlastně o tom opakovaně mluvil, že byl potom předmětem zájmu KGB, jeho svazek se ztratil a tak dál. Mě by prostě strašně zajímalo, kdyby někdo se dostal, jakože to nejde, a teď už vůbec ne, že k těm svazkům, jako já si myslím, že ty KGBáci tady 100% mají své lidi, jo, a nikdo mě o tom nepřesvědčí a vlastně nemůžu takhle někoho nařknout veřejně, že by mě zažaloval. Ale je tady spousta různých jako politiků, kteří vypadali, že jsou vytipovaní na to, že budou kandidovat na prezidenta. Prostě jsou tady nějací bývalí prezidenti. Jo, takhle, ty myslíš jako tady tu generaci lidí. Já jsem narážel na to, jasně, jako ty nový. Jo, já jsem narážel na takový ty nový, který prostě vystupovali na těch akcích ruských ambasád a mluvilo se o tom, jako je třeba ten Raptor TV, že jo, ten, tam nebyl ani 50 podle mě, nebo ten sociolog, že jo, nejčtenější v uvozovkách a další, který prostě jako takhle jako vystupujou a je asi zjevný, že něco někde dostali, nebo se o tom jako mluví, ale jako jsou to jiní lidi, jestli ty myslíš jako ještě ty generačně starší, co opravdu byli třeba agenty KGB nebo mohli být. Tak to je... spoustu, oni nezmizeli, to tady sama žijou, je tady spoustu. A myslím si, že prostě jsou to nějací vlivoví agenti, mají tady vliv, usilovali o hráp, jo. Otázka je, jestli prostě Andrej Babiš se ty peníze, který má nebo dostal na rozjezd svého podnikání, jestli taky nedostal prostě třeba od KGB. To jsou všechno strašně jako zajímavé věci a jsou to i relevantní otázky, protože kdybychom tohoto věděli, tak by se nám taky asi spousta věcí objasnilo. To, že teď si tady vybírají nějaké zoufalce, tak to je jako jasný, že jo. Ale jako ano, ale bohužel tam nemáme ty informace a nikde jako mít nebudem a zase neměli bychom propadat nějaký špionománii trošku a takhle. Já si do toho říkám ještě jednu věc vždycky, protože já už jsem zažil to, že jsem v těch 90. občas šel kolem televize a viděl jsem tam nějaký lidi a ty lidi jsou třeba veřejně aktivní do dneška. A když srovnám tu postavu z 90. a tu dnešní, jak jsou to úplně odlišní lidi, se stejně jmenujou. A mají úplně odlišný názor a pohled na svět. Tak si vždycky kladou tu otázku, čím je to způsobený. Ty tady říkáš, že někteří mohli být třeba spícími agenty, někteří určitě v životě zažili něco hrozně smutného, co je změnilo. A pak, co když velká část z nich jenom prostě už nemá ten prst na tepu doby a ten svět jako někam ujel a oni jsou v něm ztracený. Což konec konců, že od mě se to taky asi jednou stane, že už nebudu prostě rozumět tomu světu. Protože to se stane do nějaký míry skoro každému. To je hned, ale já tady nechci vytvářet konspirační teorie a zase se do toho zaplejtat, ale mockrát jsem nad tím přemýšlel, proč prostě ten Hešel zrovna on jako pomohl tomu Babišovi k tomu, aby syna odklidil prostě jako... A on byl teda usvědčený agent, ne? Ale... Nebo... No, on byl, samozřejmě on byl agent, měl dvě krycí jména, ten svazek se potom ztratil, měl o ten svazek zájem KGB. On vlastně, my jsme o tom s Mirkem mluvili podrobně, já to nebudu jako opakovat, byl předmětem zájmu, protože prostě dělal to, co ta KGB potřebovala. Týkalo se to vlastně psychiatrie a
politických vězňů, což je do dnes jakoby neprobádaný téma. Jo. Myslím si, že já určitě vím, že byly prostě, bylo dost tady jako doktorů, kteří sloužili tomu režimu tím, že psali ty posudky na lidi a nějak takhle jako znevažovali tu svoji lékařskou přísahu. To je jako... Musíte to bylo agentů, že Cimický a prostě všichni možní. Jako máme o tom vlastně s Mirkem taky podcast, taky jsme psali nějaký rozhovor. Teďko Mirka, myslím, že žaluje jeden z těch agentů a chce po něm asi 30 milionů, že to není pravda. To by mě teda zajímalo, jak se bude snažit to dokázat, když to pravda je. To třeba je... To je zase to zahlcení toho mediálního prostoru, že jo? Tak máš nějakou informaci, řekneš, že to tak není, tak není snaží, co je, tak je na to reagovat tím, že to je opačně. To prostě funguje, protože někdo si poslechne jenom tu část, pak tomu věří. Zase jako... Tam jsou podle mě důležité dvě věci. Že? Ta první je, to jsem nikdy nepochopil, když tu se nějaký historický práce takhle o lidech, co zradili svoji vlast pro jinou zemi. Jako, jak se jim to vyplatilo? Že často to bylo tím, že ty tajné služby třeba jiný země měly nějaký kompro. Že jo, typicky narédla, že jo, na toho z Rakouska měli, že byl teda homosexuál. Tak chápu, že v tehdejší době by to byla společenská tragédie, kdyby se to zjistilo. Ale co mají na ty lidi dneska? V liberální České republice. Jako přece, kdyby na někoho vytáhli, že má milenku nebo nemanželský dítě, nebo že v práci to je akrát to, ale těch, tak já se domnívám, že nic z toho jako tomu člověku tu kariéru už jako nezničí. Že jestli to prostě taky není něco, že ty lidi mají v hlavě nějaký problém, nebo prostě jako jsou jako tak strašně zatížení do nějaký role, co musí hrát a zároveň pokrytecký, jestli nechtějí přinést žádnou chybu veřejně nikdy jako a pak jsou jako snadno jako strašně asi zneužitelný, ale jako na druhou stranu, jestli prostě tady jsou agenti KGB, který ta KGB naverbovala před listopadem 89, tak při vší ústě většina z nich už je jako v důchodu a myslím si, jako, že nemají to postavení a tu moc, aby něco extra oblivňovali. Ale nemají, ale já jsem se zapletla do takové jako příhody, která mi přišla až jako legrační, že jsem byla u nás v zahradnictví, kde teda se fakt dějou věci, že například jsem se tam seznámila s Petrem Pavlem a s jeho manželkou. Vždycky se tam něco jako přihodí, nebo jsem tam poprvé v životě viděla Marka Prchala. Tak jsem tam jednou seděla, tam je taková jako restaurace, jedla jsem tam oběd a vedle seděli takový jako chlápci šedovlasí v džínách, jako když jsem se potom jako prohlídla, tak úplně přesně jsem věděla, co jsou zač. Měli to vepsané jako v obličeji. A protože tam nikdo nebyl, oni mluvili nahlas, já jsem seděla vedle, tak jsem to slyšela, co říkají. A teď se jako bavili o tom, jakože byla nějaká demonstrace, to byla nějaká ta těch milionů chvilek a co tam jako chodilo za strašné typy, že švagr tedy je hrozné pako, ale ani ten tak jako nevypadá. A co to je za zrůdy a uchyláky, co tam chodí jako demonstrovat. A teď jako, jak jsem jedla, tak jsem si říkala, do jim to nebudu vyvolávat žádný konflikt. Ale mi to prostě nedalo, že jsem se otočila. A něco jsem jim říkala ve smyslu jako, no jasně, jako kluci, ať je STB, nebo něco jsem prostě jsem tam jako takhle daně to. A teď oni úplně zcepenili a přestali mluvit, že bylo naprosto jasný, že jsem se trefila. Protože tam navíc kousek odtamtud je nějak sídliště, kde to stavili političtí vězni, pak ty byty dostávali STBáce a tak dále. A že jsem se říká, tyhle ty lidi, oni jsou vlastně úplně bezostyšní, jako jim to není vůbec blbý, oni budou rozesírat tu společnost, dokud jako nechcípnou, když to tak řeknu, jo. Prostě nejde o to, že třeba jako, oni nemusí mít fakticky jako politický vliv, ale mají ty své kontakty, prostě konexe, že jako kdyby to bylo, já nevím, kdyby ta společnost prošla nějakou opravdu dekomunizací, tak by třeba si to ani nedovolili říkat, jo. Ale tím, jak ten Zeman s tím Babišem to všechno posunuli, najednou to nevadí, když je někdo agent, najednou to prostě všechno jedno, tak oni samozřejmě mají z toho radost, jo. Ale tohle je právě příhoda, která byla ještě před těma posledníma parlamentníma volbama a předtím, než se Petr Pavel stal prezidentem. A myslím, že ty lidi vlastně cítili se jako jistě v kramflecích, že třeba teď už by to jako neříkali, víš? Ale bylo to hrozně. To si myslím, že je dost dobrá teze, že prostě ty hlasy jsou hlasitější, když vidějí, že to pod nevím hrává. Zároveň, jako tady u ty otázky, ty dekomunizace, já si myslím, že ta odpověď je paradoxně daleko složitější, než se může zdát, protože já třeba plně rozumím tomu, že v těch devadesátkách, když se měnil ten režim, tak ty kontakty měly strašně velkou cenu.
protože ty lidi měli často informace, že jo, jako můj táta po revoluci založil prostě soukromou nemocnici a pak zpětně říkal, kdybych koupil 3 domy na náměstí a pronajímal je, tak mi ta banka ty peníze dala taky a já to měl klidu bez práce, ale já byl doktor medicíny, jako říkal táta, já jsem nevěděl, že nemovitosti budou takhle drahý, nebo jak funguje kapitalismus, nebo tyhle ty věci. Jo, takže jako ty lidi měli kontakty, měli informace, měli asi i ty peníze z nějakých zdrojů často. Nebo aspoň věděli, co privatizovat, nebo koho skřípnout, jak to nějak jako udělat. Jasně. Já si obecně nemyslím, že by to třeba byli nějaký geniální myslitelé, ale prostě měli ty informace, uměli v tom chodit a využili toho. Jenže ta hodnota těch informací a těch věcí taky v čase strašně klesala, že jo. Typicky, jak se říká, že prostě údajně Mrázek měl ten archív. A furt po něm všichni pátrají, no tak dneska už by bylo jako úsměvné, že jo, jako. Možná do nějaké jako knihy, jako do levných knih, jako že by se to prodávalo, ale technicky asi nikoho už moc jako nezajímá, co to vlastně byl tlustý dělal ve výživce nebo něco takového. A jiný. Ale jakože prostě problém je v tom, že na jednu stranu rozumím tomu, že je potřeba udělat nějakou tlustou čáru a že třeba lidi jako ty, kteří proti tomu režimu aktivně vystupovali, by ji udělali tlustší. Tomu naprosto rozumím. A pak jsou prostě lidi, co by zase dělali tenčí. Ale vlastně nějakým způsobem, pokud víc než 30 let po tom listopadu pořád toho jako je téma, tak to ukazuje, že jsme jako společnost se moc neposunuli nikam. A vlastně jsme jako nesložili nějakou jako maturitu, nejsme jako dospělí. A v tomhle směru mě právě přišla fascinující ta kandidatura Petra Pavla. Protože já jsem věřil tomu, že to může vyhrát. Přesně pro ten jeho příběh, protože těch lidí, kteří před tím listopadem teda dobře pracovali pro ten režim, ale prokazatelně se ničím neprovinili. Nebo za neprovinili, kolaborovali, řekněme se to rovno, já mám Petra Pavla ráda, ale kolaborovali s totalitním systémem. A to si myslím, ano, dobře, tak to mělo. A to jsem, já jsem se taky s ním o tom bavila, nemyslím, že jako bych za zádama říkala něco, co vlastně bych mu neřekla jako do očí, nebo jsem o tom je psala nějaký článek, který on četl. Jako, je to tak, ale prostě přece on není jako komunista proto, že, nebo člověk ho nebere jako komunistu, protože těch 30 a něco let potom vlastně se jako komunista nechoval. Někdo může být jako čistý bez poskrnky a může mít vlastně to totalitní myšlení. Jo. To si myslím, jako rozhodně. Já jenom tady se omlouvám, já jsem bohužel politolog, zkoumáme demokratický režimy. Ten režim pravděpodobně nebyl už totalitní. Byl zrůdný, ale ta nálepka totalitní, to je na jinou debatu, ale to už jako úplně nebyl. Ale co je podstatný, tak ano, ty lidi pracovali pro nedemokratický režim a jako dopadlo to, jak to dopadlo, ale že právě tím, že má za sebou ten příběh těch 30 let potom, kdy jako se jako nějak profiloval, nějak pracoval, tak jsem si říkal, že podobný příběh bude mít hrozně moc lidí. A ty lidi často nebudou vystupovat v médiích, nebudou o tom mluvit se známýma, ale tak nějak podvědomně, jestli pro Petra Pavla to byla nějaká životní katarze, tak mohla být i pro tu generaci celou. Takže v tom jsem jako věřil, že by třeba přilákal ty starší voliče daleko s nás, než třeba Danuše Nerudová. A z tohohle úhlu pohledu jsem jako věřil v tu jeho výhru, že měl ten dobrý příběh. Z druhé strany, jako samozřejmě, tak když člověk prostě pro kariéru pracuje pro diktaturu, tak to jako o něm taky něco vypovídá. To je jako taky pravda. Jenom teda si neodpustím poznámku, když jsem říkala, že to nebudu komentovat, že mi přišla neuvěřitelně legrační odpověď, myslím, že to bylo na DVTV, kde Nerudová na dotaz jako na svoje rodiče řekla, no ale můj tatínek musel být v KSČ jako ředitel podniku, jo. Jako podle mě se s tím komunismem člověk vyrovná, když si uvědomí, co udělal a nějakým způsobem se to odčiní. Ale pokud někdo říká, že jeho tatínek teda musel být v KSČ, protože byl ředitelem podniku, to je prostě úplně jako příčerný. To je samozřejmě úplně scestní uvažování. To mi taky přijde jako takový falešný argument, ale ono jako obecně všichni čelíme tomu, že se musíme v životě vyrovnávat s důsledkama našeho jednání. Někomu to jde líp, někomu hůř, někomu to nejde skvěle. A samozřejmě to jasně tak jako vůbec, ale to by bylo dost jako už zaběhnutí do diskuze na téma Danuše Nerudová, to už je teďka jako není úplně na tématu, ne? Ale vůbec vlastně nebude. Jako zase na druhou stranu, když ona teda řekla tohleto o svém otci, tak ta její celá kariéra a ty věci, co v životě dělala, dávají daleko větší smysl a vlastně do sebe zapadají, protože my nevědomky často nebo přiznaně kopírujeme vzorce, co známe z rodiny, z okolí a tak dále.
A jako pokud prostě někomu přijde normální být ve straně kvůli práci a dětem, a zase, já to neodsuzuju, prostě je to každýho volba. Lidi, dva lidi nikdy nemají stejný život a prostě ty volby jsou daleko těžší někdy pro lidi, to se stává, to chápu. Mm. Ale oni se s tím musí vypořádat. A pokud se s tím prostě nevypořádají, tak je to špatný, rozhodně. Z druhé strany, jenom tady, jestli můžu poznámku k tomu k členství v KSČ, já si myslím, že my často zapomínáme trošku na to, že v ty minimálně širší režimní nomenklatuře nebyly jen ty straníci, ale byla i spousta lidí, co byla napojená na ten režim, ale nemuseli nutně vstoupit. Takže to vlastně množství těch lidí bylo ještě o pár set tisíc jako větší v praxi, který jako profitovali z toho režimu a jenom dílem náhody po nich nechtěli to členství. No, já ještě řeknu něco, co je teda dost kontroverzní. Asi ve svém zájmu bych to nemusela úplně říkat, ale někde jsem to už napsala, že to asi jedno. Když jsem se na to tak jako dívala z pohledu těch kandidátů, tak prostě pro mě v té době byli všichni, kdo nějakým způsobem kolaborovali s tím systémem jako na jedné lodi. Jo. A jestliže byl někdo předseda KSČ a voják, anebo byl teda ředitel podniku a byl v KSČ, anebo byl jako Pavel Fischer, člověk, který píše diplomku ve Francii a ve Španělsku, zatímco my jsme nemohli prostě jet ani, já nevím, do Drážďan, jo. A moje vlastně rodina byla na tom tak, že vlastně babička viděla svého syna jednou v životě poté, co emigroval. Dědeček ho neviděl nikdy, moje matka ho taky neviděla nikdy. To je ten strejda v té Brazí, který potom zemřel. Tak tyhle ty jako vyprávění o tom, že prostě třeba Pavel Fischer chodil ve Švýcarsku v 60. letech do první třídy a prostě potom jako studoval někde, jako mě to z mýho pohledu, mě to vlastně splývá. Já neříkám, že je stejný, jako když byl někdo v KSČ a když je někdo jenom jako cestoval, ale jako nějakým způsobem ty lidi prostě si smočili vlastně všichni, pokud nezvolili teda ten otevřený odpor. A musí se s tím sami nějak jako vyrovnat, jo. Ale aby někdo tady prostě říkal, kdo třeba sám, já nevím, jako Michal Kocáb byl v tom tam hrozně rigidní, jeho mám ráda, dělal jsem tady s ním taky podcast, tak on taky přece v té době vystupoval v televizi i s určitým jako omezením, ale mohl třeba vydat potom nějakou desku, tak jako zpětně to vydávat jakože za nějaké velké vítězství a jako takový jako obrovský antikomunismus, no mně to prostě přijde, že to prostě jako nejde, jo? Ne, ne, to vlastně to bylo ty lidi v té době měli jako vystoupit, jo, to co prostě říkají teď jako po 30 letech, že se vyčítají tady Pavlovi, proč to nedělali teda tenkrát, jo? Kdyby... No, já jako úplně rozumím, ale přijde mi to podobně jako s těma marketérama toho ANO, co se roky nechávají živit a teďka budou v podcastech dělat disidenty, jako to je stejně absurdní, ale zase teda teďka budu ďáblův advokát, ty lidi, spousta z nich měla tu špatnou minulost, ale Danuše Nerudová opravdu ji nestihla mít, jo, to zase jako je pravda. Takže ona jako v té straně nebyla a tím, že to uzavřelo. Takže jako ne všichni měli tu minulost, někteří tam, Karel Diviš taky nebyl v KSČ, že jo, díky věku. A no, Marek Hilšer asi taky ne. No, výbor, takže tam byly tři kandidáti, co nebyli, takže super. A ten byl vlastně někde v emigraci, pokud se nepletu, že jo, s rodičema, mám dojem, Hilšer. To jsem takhle podrobně nestudoval. Vím, že hodně lidí, co jsem se s nima bavil, tak Marka Hilšera chtěli volit právě proto, že jim přišel jako ta nová tvář, která je neokoukaná a nemá ty skandály a nemusí jako u něj právě rozvažovat, co špatného udělal za toho minulého režimu. Jo, to jako chápu. Já jsem to vnímal jako pragmaticky tak, že agenti byli dva ve druhém kole nebo prostě pomocníci toho režimu, ale jeden z nich jako potom prokazatelně dělal pro naší zemi něco jako prospěšného a ten druhý ne. Takže... No, nebyl agent, to se tak říct nedá, jo. Byl tam jeden agent, dva komunisti. A... Byli tam dva komunisti, to byl ten můj krásný přeřek, jak jsem říkal to. Já jsem kalkulačka na přeřeky, takže byli tam prostě dva členy. Jako, já... A dva populisté ze tří teda v tom jako finále, že, když to tak vezmeš. To... Jedna populistka, jeden populista a jeden, který teda populista nebyl, což je taky teda dost smutné jako skóre. Pro mě to taky jako byla taková těžká volba, protože já jsem v dětství četl hrozně moc knížek jako politických vězních, viděl jsem skoro všechny dokumenty v archivu České televize. Znáš tady moji knihu? Znám. To je dobře. Že já už jsem ji teďka vyrásla po deváté. Před 5 lety jsem si ji objednal. A nechtěla jsem ji právě propagovat, dokud byla ta kampaň, protože jsem nechtěla čelit těm diskuzím o tom, jak můžu vydávat Dášu Šimkovou a
podporovat Petra Pavla, říkal jsem si no, to nechal. Ale to je, to já jsem měl stejný problém vlastně, protože já, jako o mě je známý, že já jako vlastně jsem jako malej vyrostl na Bratrech Mašínech a měl jsem ty názory jako dost jasně radikální tehdy. A pak jako mě ty lidi, co mě znají z dětství, říkají, teďka budeš volit jako Petra Pavla, jo. A já říkám, no, tak na tom jsme prostě, no. Bohužel tak na tom jako jsme a jinak to jako nejde. Ale já jsem nedávno mluvila se Zdenou Mašínovou a ta Petra Pavla volila. Na rozdíl teda od svého bratra, který by mu to určitě teda nehodil. A tady vlastně tu knížku úplně vydupala ze země společně se mnou Milan Paumer, že? Takže to bylo pro naše syny, to byl takový jako strejda, který chodil k nám domů a hrdina z knížky, že? Takže... Vždycky dobrý, když se pak ty hrdiny, když můžete potkat své hrdiny a oni se zatím nestali antihrdiny. No a taky Ota Rambousek, že jo, který o nich napsal Jenom ne strach, tu první knížku, toho jsem já taky strašně ráda, ten byl 15 let zavřený. Spousta těch lidí, jo. Já právě totiž jsem si vzala dneska intuitivně tady na sebe svoje sáčko, co jsem dostala od Irenky Vlachové, která byla 12 let zavřená, byla to Dášina kamarádka, tu její knížku vlastně dostala do Mnichova na Svobodnou Evropu. A strašně často jsem na to ty lidi myslela, na spisovatele Honzu Beneše, na Frantu Zahrádku, na Láďu Strusku, na Anastázu Opaska, protože všichni byli zavření prostě 11, 12, 15 let, šílené osudy, že Dáša taky skoro 15. Jako jak by se k tomu postavili s tím Petrem Pavlem, ale já doufám, že by se k tomu postavili třeba jako Jarda Hudka, nebo prostě lidi, který znám, kteří emigrovali nebo byli dezidenti. Dokonce znám člověka, který byl 13 let zavřený ve Valdicích od 70. do 80. let. A vlastně ty jako to Petra Pavla podporujou, tak si myslím, že to je spíš otázka nějaké osobní jako velkorysosti, že se třeba člověk řekne, můžu si dovolit být velkorysá, protože jsem udělala, co jsem mohla v tu chvíli. A nemusím to dohánět teďko teda po 30 letech tím, že se budu na někoho vyvyšovat. Jo. Jednak a ještě jenom druhý aspekt, jak někdo napsal, to se mi hodně líbilo, že nemůžeme chtít potom člověkovi, aby za nás nasazoval život prostě třeba na Balkáně. A pak mu říct, jako OK, to je dobrý, ale jako nejseš vlastně dost pro nás dobré, jo. To si taky myslím, že to úplně nejde. Nejde a já jako souhlasím s tím, že ta velkorysost někdy, jako jsou lidi, kteří si můžou dovolit. A vidím to třeba na sobě i s věkem, že máte jiný hodnoty a jiný přesvědčení a jinou míru k nějakým, jinou vůli k nějakým radikálním krokům, když je vám 15, 20, 30, máte hypotéku a děti. A já vlastně zpětně nedokážu jako vlastně ani úplně jako vlastně mozkem už jako pochopit ty lidi, kteří za toho minulého režimu šli do toho otevřeného střetu s tím režimem a měli ty děti. Nebo takhle, já chápu ten aspekt, že asi jim o ten stát šlo víc, protože tam měli ty děti. Ale zároveň ta míra odvahy ještě s ohledem na to, že oni budou sedět, ty děti budou postižený znají toho režimu a tak dále, tak tam mně přijde, jako, že se to hrozně málo jako docenuje. A že já jsem třeba vždycky říkal, když jsem sledoval tady ty příběhy toho bezpráví z minulého režimu, že my o tom vlastně jako málo mluvíme, málo se o to učíme ve školách. A já chápu, že glorifikovat to je špatně a ta doba byla nějaká a vždycky je to nějak jako složitý a tenhle režim má taky prostě svý problémy a nemá jich málo, ale tak jsou prostě lidi, kteří byli konzistentní tehdy i dneska. Jsou lidi, kteří tehdy prostě hodně jako vybojovali vlastně za nás, za všechny. A většina z nich zůstala na nějaký ty úrovně i potom, že jo, a pak jsou samozřejmě výjimky, co byly tehdy radikálně proti všem a jsou i dneska. Ale jako myslím si, že prostě v nějakém momentu třeba přesně ty lidi, co 15 let seděli ve Valdicích, tak pak si jako řekli, no ale vlastně tady zajíčka o něco ještě furt hraje a z těch dvou zel zase ten Petr Pavel je to menší. A taky si teda myslím, že velkou roli mohl hrát to, že byl prostě voják. Protože a vypadal to... Věrohodný. Ale pak jsou lidi jako Jaroslav Bašta, že jak se vždycky připomíná, kdyby to bral člověk podle toho, že má být prezident někdo, kdo byl chartista, tak jedině tomu odpovídá jako 100% Jaroslav Bašta. Na to bylo hodně vtipů a hodně jako i mladších se mě pak ptalo, kde je Jaroslav Bašta. Oni nezažili tu jeho 90. Jaroslávy, když byl v politice. Takže to, jo, tak Jaroslav Bašta, ale tak on byl možná radikální tehdy i dneska, že jo. Ale zase mimochodem, ono to v té kampani zapadlo, ale já jsem se díval, když jsme řešili třeba ty vědecké výsledky Danuše Nerudové. Jaroslav Bašta byl dost solidní archeolog ve své době. Má jako na svém kontě desítky vědeckých studií, často se svou manželkou.
A zjevně jako na poměry ty archeologie nehrál úplně druhý housle tehdy, jako minimálně v tom českém kontextu. Takže vlastně, že on jako byl nejen chartista, ale vlastně i jako vědec docela dobrý, jo? Že to je vlastně hrozně zajímavý životní osud. To je zajímavý, no ale potom se shodou okolností dostal do Moskvy a doví, co se mu tam potom přihodilo, to asi je na nějakou jinou diskuzi. No. A shodou druhých okolností do SPD. Já myslím, že to, tady tudy cesta nevede ani Danuše Nerudová, ani Jaroslav Bašta, já myslím, že to už jako skončilo tady těma volbama a už se teda budeme řešit teďka něco jiného. No já třeba dostávám hodně, ale teďka otázku, jako z médií, jak vidím další jako kariéru politickou Danuše Nerudové. Že jako lidi mají ještě ty očekávání, že jako se ještě něco stane. A jako já vlastně nevím, proč to dělala, a je mi to celkem jedno, ale musím říct, že to, jak podporovala Petra Pavla, bylo jako relativně ukázkový a připomínala mi v tom Michala Horáčka v minulý volbě a vlastně to jako občansky oceňuji. Protože to rozhodně jsem třeba nečekal takový zapojení a nemusela to dělat. No na druhou stranu, ale kdyby vlastně odešla, tak by neměla tu slávu, že nemohla by chodit na všechny ty náměstí, užívat si to a říkat, že je výborná. Jako myslím si, že taky ho nepodpořila rovnou, že nějaký kalkul tam byl, protože si pamatuješ, tak to trvalo několik dnů, než ona se vlastně rozhodla. Ona sice řekla, že ho jakoby podpoří, ale nebylo to tak úplně přesně. Ale po tom prvním kole, když ohlásili ty výsledky, tak hnedka jela k němu do štábu, to bylo rychlý. To jela, ale to prostě to se tak dělá, jako to jedině neudělal Honza Fischer, který takhle zadím v podemě. Ona vždycky právě Honzu Fischera hrozně připomíná, takže Honza Fischer teda ten nevydržel vůbec tu prohru, to je pravda, a ten jako utekl, no. Ten asi dopadl úplně ze všech nejhůř. Ale tentokrát jako podpořil a zachoval se státotvorněji než tehdy, jako zase. I to bylo jako posun. Vlastně ty volby, když to vemem takhle, tak byly sérií i jako pozitivních a hezkých příběhů. A já samozřejmě, můžeš mít pravdu, že to dělá z nějakého kalkulu. Ono by se to i nabízelo. A zase na druhou stranu, ale nějak si to odpracovala, má na to právo, pomohlo to vítězství Petra Pavla, takže, nebo prohře Andreje Babiše, takže vlastně jako všechno to dohromady si myslím, že jako... Ano, to je pravda, pomohlo, ale na druhou stranu, i kdyby to tak nebylo, tak já mám pocit, že ty počty furt vychází, jakože on by to stejně asi vyhrál, jo, ale... Mohlo to být těsnější? Mohlo to být těsnější, mohlo to být větší nervy. Já prostě, jako z principu, jak se říká, že nechci mluvit, takže řekl poslední věc. Mě z principu strašně vadí prototypy těch lidí, který ona pro mě představuje. A vlastně, jako třeba jí prohlášení o tom, že nešla do první třídy, tak přečetla všechny Vernovky a Majovky. Mně už přišlo tak jako přitažený za vlasy, že jsem si říkala, to už vlastně nemůže myslet vážně. A co bylo na tom zajímavé, že ty fanoušci to hned začali obhajovat a říkali, že někdo napsal, že je jich dohromady asi 400, nevím kolik. A jsou to jako objemné bychle, že když si člověk představí, nevím, 20 tisíc mil pod mořem, to není jako četba, že pro děti ze školky. No. A ty její fanoušci hned říkají, no ale ona nemyslela, že přečetla všechny. Ona určitě myslela, že jakoby přečetla jenom ty, co mají jako doma. Jo? Jak se říká vlastně, co se s těmi lidmi stalo, co se musí přihodit, že vlastně začnou takhle úplně blbnout. Jo? A že je to stejné, jako teďko vidíme s tím pražským primátorem, na kterého já mám teda úplně alergie a myslím si, že tam nemá co dělat. Že vlastně i lidi, kteří jsou příčetní a prostě jsou inteligentní, tak vzhledem k tomu, že třeba volí ODS nebo nějak jsou s ní propojení, tak začnou říkat, ale teď ten Svoboda je vlastně výborný. No není jako výborný. Není výborný člověk, který kumuluje prostě funkce, je prostě strašně starý až přestárlej. A prostě na tu pozici se vůbec nehodí. Jo. To mě ani nezajímají tak jako... Ani osobně vůbec nic proti mu nemám, natož proti Nerudový, vlastně ty lidi vůbec neznám, jako hodnotím to tady odsou, ale mě strašně vadí to, do čeho se to potom vlastně jakoby, do čeho to sklouzne, jak vlastně lidi na ně jako reagujou, že ztratí prostě rozum a začnou říkat takový úplný nesmysly. Já nevím, jestli to s tom rozumíš, co se snažím říct. Já jako tam rozumím tomu, že vytváření kultu osobností je prostě špatně. No. A ta medializace ty politiky a to, že se z toho dělá ta show, čemu už zase pomáhaly ty debaty, protože ty debaty byly víc ve smyslu Česko hledá premiéra. Tam jako ty televize úplně rezignovaly často na to, že prostě prezident v našem pojetí je dost jako nudná funkce. No jasně, to byla Česko hledá superstar, no. Že? Protože tam se řešilo spousta věcí, co bude prezident dělat, který v životě dělat nebude, ani na ně nemá nejmenší vliv. A zase ty novináři vlastně třeba některý nebyli vůbec schopní na to reagovat a říct, že to vlastně to je úplně nesmysl, to není vůbec pravda. Jako no, jako, je to pravda.
To souhlasím. A zároveň kumulace funkcí prostě je špatně, ale je to zase nějaké, já nevím, jestli to je relik 90. Kde se no tady, je to regrese totální do 90. let. Že se tady prostě pořád bere jako prostě výhoda, že člověk je nevyspalej, neodpočatej a sedí na čtyřech židlích. Přitom je to, technicky to nejde jako zvládat, že jo, prostě nějak jako kultivovaně. A hlavně teda, pardon, ale já jsem teď jsem se dostala taky, že jsem taková emočně asi hodně zatížená, ale já mám opravdu pocit, protože tady žiju, že jo, Praha 1, Praha 6, žiju tady prostě posledních 30 nebo ještě víc let a dotýká se mě to ten každodenní život a vlastně vidím, že ten Hřib byl opravdu nejlepší primátor, který tady byl. Vlastně ta Praha najednou začala mít takový jako rozměr opravdu evropské metropole a bylo to našlápnutý jako spousta věcí samozřejmě byla špatně, ale ten směr, jakým se ubíral, byl úplně vynikající. A když se vlastně člověk na to zvykne a najednou přijde tamhle ten Svoboda, tak já jsem to vlastně komentovala včera, že mně to přijde jako, že Praha je zlatovláska, která teda čeká na svého Jiříka, že jo, mladého potentního, který prostě jako se vrátí a místo toho dostane toho starého, sebestředného, prostě egomanického krále, který vůbec neví, která bije a jenom prostě ví, že chce být jako král a chce mít tu zlatou lásku, jo. Už jako, nechce to dál jako rozebírat, protože mě to opravdu vlastně nadzvedlo a já to nechápu, ten člověk ani nedostal ty preferenční hlasy, z jakého důvodu vlastně dostane tu pozici, jako, že vlastně jako jeho ego teda bude spokojené, ale myslím si, že pro to město to fakt jako není prostě žádná výhoda. Tak jako já si myslím, že je dobře, že Praha dostala svého gynekologa. To je taky jako podstatný, že jo, jako zlatová láska to určitě ocení, ale jako ten problém podle mě jako je spíš trošku v tom, že ty Piráti obecně mají problém prodat svoji politiku. To, co dělali. My jsme počítali vlastně jakoby aktivitu a činnosti poslanců v minulý poslanecký sněmovně. A třeba o Pirátech se na papíře mluvilo, že má jenom jedno, dvě témata. Internet, svoboda, něco. Ale když se jako zadívali nebo analyzovali tu aktivitu těch poslanců, tak se zjistili, že podali pomalu nejvíc pozměňovacích návrhů napříč zákonama, hrozně moc nových zákonů, byli hrozně moc aktivní ten poslanecký klub, ale vůbec to nedokázali sdělit těm voličům a pak v těch volbách propadli. A tím se dostáváme do dalšího velkého problému dnešní politiky a to je ten marketing, ale ne ve smyslu, že by byl všemocný, ale že vy musíte být schopný sdělit těm voličům, co jste dělali. Když to nedokážete, tak vás nezvolí. No. A tam si myslím, že má spousta jako politiků problém u nás. A má s tím pravidelně problém třeba vláda, že my trpíme na to, že vláda nedokáže nějak jako rozumně, lidsky komunikovat svý problémy nebo to, co dělá. Paradoxně i během ty pandemie byla daleko horší komunikace vlády PR. A to tam byl ten Babiš s tím Prchalem a svým super týmem, než jeho mediální kampaň, že ani on nevzal ten svůj ano tým a neřekl mu, teď teda je tady globální krize, je tady pandemie, dělejte chvíli pro tu vládu. Ne. Ani to jsme jako neviděli a všichni si pamatujeme prostě během ty pandemie, že jsme ve dvě ráno si přečetli, co bude v tom otevřený, kam jako budeme moci jíst, co jako bude. To bylo prostě hrozný jako chaos je v tom fungování ty země a stejně ale paradox, že teda tehdy ty lidi jako na toho Babiše jako prskali, nadávali a pak ho stejně velká část z nich šla prostě volit. No, ale to si myslím právě, že jako Babiš na mě působí, jak ho nesnáším vlastně opravdu, ne, jako ani se neho představit, co bych o tom člověku mohla říct jako hezkého, kdybych chtěla být nějak jako milá. Tak on vlastně je přece autentický člověk, jo. Jako v té své pozici, jak on je, že je vlastně toxický, nebo je psychopat, nebo já nevím, já mu nechci dávat nálepky, nebo je přesně nevím ani, co to je, nebo jestli sociopatický, nebo jestli má nějakou prostě poruchu osobnosti, ale on je v tom vlastně úplně naprosto totálně autentický. Jo. A na druhé straně si myslím, že autentický je i ten Petr Pavel, který vlastně nevystupuje moc jako razantně, ale tím svým příběhem a tím, jak je konzistentní a je milý a dokáže oslovit ty lidi, tak je taky autentický. Takže vlastně ani není divný, že tyhle ty dva se dostali do toho finále, protože ty lidi nějakým způsobem dokážou jako oslovit. Ono je to strašně těžký a podle mě ta autenticita se prostě nedá naučit. Nevím. Jo, myslím, že jako hraje velkou roli ta autenticita těch kandidátů a to je za nima nějaký ten příběh. A je pravda, že za nima byl a já jsem si pak zase jako říkal, že čistě, co když ta politika nebo ty lidi,
často to je nějaká reakce na nějakou poptávku. A měli jsme tady spoustu vyhrocených, ukecaných politiků, co něco rozeštvávali. A proti tomu ten Petr Pavel, prostě on toho moc nenamluví, nezvyšuje hlas, ale působí jako rázně, v dobrém i špatném slova smyslu, a že to mohlo pro ty lidi hrát roli. A je pravda, že třeba jsme viděli, že ten Petr Pavel byl skvělý na těch náměstích. Daleko lepší než v tom televizním studiu. Když to třeba u Danuše Nerudové mě přišlo, že se to hodně prohrálo to autenticitou. Protože když jsme zmiňovali ten vánoční týden, kdy podle mě jako se jí to trošku zhroutilo, celá ta kampaň kvůli tomu, jak nedokázala reagovat na ty svý problémy, tak já si vůbec nedělám iluze, že většina jako obyvatel, co o tom zase zaslechla, dokázala pochopit problematičnost ty kauzy. Ono ostatně o tom byla i vášnivá diskuze mezi akademiky, protože taky mají to, různý jako... Konečně samozřejmě, že šlo tu reakci jako... Ale že ty lidi nějak vycítili, že ona jako neodpovídá a že jako nereaguje. A... Já jsem se usmála, pardon, no. No a tak to si myslím, že prostě hrálo roli, že u lidí hodně ztratila z té autenticity, z ty svý aury a tím, jak vlastně se od toho zamotávala a nedokázala to vysvětlit, ještě to zkoušela jako promlčet, tak vlastně ty lidi v ní jako ztratili na základě toho jako důvěru. No to je jasný, že nezvládla tu krizovou komunikaci, ale já jsem se jenom musela smát, protože mi někdo poslal vyjádření jejího manžela, který říkal, že doplatila na to, že je žena a matka, že prostě potřeba dělat ty Vánoce, takže jako neměla čas v podstatě řešit tady Mendl nebo něco takového. A jenom jsem si vzpomněla, že jako teda žena a matka, ještě navíc teda samoživitelka, že jsem taky zažila různý věci, jako třeba když zemřel Václav Havel a zároveň zemřel Ivan Martin Jirous a já jsem vlastně o obou dvou objem. Pardon, já jsem dneska asi vymluvená. Točila jsem filmy jak o Jirousovi, tak o Havlovi. Zároveň jsem u Jirousovi dělala nějaký sborník, který jsem udělala se za 3 týdny a do toho ještě po noci jsem točila nějaký 2 filmy. Takže prostě, když bylo třeba 20. prosince v Doxu, kde jsme křtili ten sborník a filmy byly hotový, a ten večer byl věnovaný Havlovi a Jirousovi, tak boromejky, které se staraly o Havla a rodina Jirousova, mi přinesly cukroví, aby jsme měli nějaký cukroví, jo. A taky si pamatuju jeden rok, že jsem vlastně všechny peníze investovala do knihy o Andreji Babišovi, kterou nikdo nechtěl vydat. A pak chudáci děti ode mě dostali teda jeden dárek, že jo. A prostě jsme smířeni s tím, že tady bojují s Andrejem Babišem. Že vlastně si myslím, že to je způsob uvažování, který vlastně rodina Nerudova naprosto vůbec nechápe. Nebo oni vůbec neví, že někdo může třeba něco dělat jako ve svém volném čase, nebo bez ohledu na to, že jsou Vánoce, třeba jako, zrovna... Já jako děkuju za tady tu poznámku, protože jsi mě jako skvěle nahrála. Já jsem jenom zahlídl nějaký titulek, že Danuše Nerudová znovu nastoupila na plný úvazek na Mendl. Z toho bych usuzoval, že tam tedy předtím neměla nějakou dobu plný úvazek, ale třeba jen částečný. Což ale stále znamená, že ona dokázala vést kampaň, kde si myslím, že to zapojení bylo extrémní, pracovat na ten částečný úvazek a ještě být ta vzorná matka, která napeče, navaří a zajistí ty Vánoce. Tak jestli to všechno dokázala stíhat, tak ji prostě obdivuju. Ale přesně tam mám ten pocit, jakože reální lidi by to stíhali obtížně a tím pádem tam někde bude nějaká faleš a něco prostě jako nebylo tak, jak se říká. Jo, ale jako nemyslím si, že někdo kandiduje na prezidenta a stopne na týden kampaň, protože musí napít vanilkový rohlíčky. To snad ne, tomu nevěřím. Jako. A paradoxně, kdyby jo, tak jako chceme takového prezidenta, že třeba vznikne nějaká politická krize, ale řekne, teď ne, jsou Vánočky za týden. Jo, jako, to byl možná ten hlavní point, že lidi viděli, že ona nedokáže reagovat uspokojivě na kauzu, která se týká jí celoživotní profese. A říkali si, tak nereaguje, neodpovídá novinářům. A třeba je podvědomě napadalo, že jak by teda reagovali na krizi, která by byla mimo její oblast. A ještě jako nějaká závažnější. Protože tam bylo třeba vtipný, když vydala to prohlášení, že jo, to novoroční vlastně o tom, jak to na tom Mendelu všechno bylo úplně skvělý a co nebylo, že si za to byla nemůže. A tam pak se říkalo, že i tohle jí napsal už ten PR tým. Tak když jako někdo je vědec a nenapíše prohlášení o tom, jak to fungovalo vědecky někde sám, protože teda peče ty rohlíčky, já vím, tak mě to prostě připadá tak jako zvláštní jako v tomhle směru. Ona to bylo vidět, že četla i v tom klipu, jak na ten volební klip, že vlastně to četla,
že prostě ani tu ústřední myšlenku, co chce sdělit, vlastně neuměla. To fakt myslím, že nemá cenu o ní mluvit. Já si myslím, že její čas jako už skončil teda. A prostě to já si právě myslím, že ne. Já si jako opravdu myslím, že ona může ještě udělat politickou kariéru a že když na tom bude pracovat nějak jako dlouhodobě, tak jí lidi tohle můžou zapomenout a všichni to můžeme zapomenout a může být jednou i prezidentka. Myslím si, že jako to není vyloučený. Nemyslím si teda, že založí politickou stranu jako Danušovci nebo něco takového a s tím jako prostě vyhraje parlamentní volby, to si nemyslím. Ale myslím si, že v pohodě může jít tou cestou Senát, potom může jako znova kandidovat na prezidentku v daleko lepší formě, může jí nějaká strana nabídnout místo ve vládě to, jako, a s tím se zase jako nějak bude pokračovat dál. Já si myslím, že politickou kariéru ještě může velmi pravděpodobně udělat. No, v tomhle tom smyslu asi jo, ale musím říct, že vlastně, proč jsem se taky odpala teďko z těch sítí, jedna z věcí byla, že vlastně jsem neustále čela nějakým hrozným útokům, kdy ty lidi oni se říkají dobroši, že dělají jako dobro pro tu Danuši, tak dobroši mi psali, že vlastně jsem byla zlá a že jsem zařídila, že teda přišla po těch asi 23%, který potřebovala. A mně to přišlo tak vlastně jako absurdní, jo, že dospělí lidi teda vlastně si myslí, že někdo je za to zodpovědný. Já si prostě myslím, že nastavení jako toho politika, který chce uspět, je takové, že vstoupí do nějaké strany a ze zdola to tam prostě buduje. Musí tam projít všema těma hlasováníma, musí přesvědčit ty spolustraníky. A ta cesta je daleko těžší, než si udělat tady fanklub nebo Věci veřejné nebo prostě cokoliv. Takže z tohoto pohledu si myslím, že ona není prostě člověk, který by dokázal budovat, může budovat hnutí typu ANO, že jo? Ale nemůže budovat žádnou politickou stranu. A myslím si, že jí čas skončil, protože lidi prostě nemají rádi, když někdo prohraje. To bylo vidět i s tím Fischerem, který má tady obrovskou základnu. Byla tady Tyrkisová revoluce prostě a v tom dalším, v těch dalších volbách už úplně propadlo. To si myslím, že takhle nefunguje. Tak ale já jí kandiduje klidně. Ale kdyby začala kandidovat v Kuřimi a potom jako v Brně a potom jako šla někam, tak by to bylo daleko logičtější, protože prostě mě jako lidi, kteří se ráno probudí a zjistí, že by chtěli být prezidenti, tak vlastně překvapujou. A jak někdo psal, ona se tu doménu založila už v roce 2018. No, jako tam jenom, jako první věc, jako čistě politologicky jsme v éře dějin lidstva, kde vzniká spousta stran, kterým říkáme strany jednoho tématu. Hmm. A nebo takové ty osobní strany těch nějakých politiků, které vzniknou čistě jenom proto, aby oni měli tu platformu, s kterou se někam dostanou. A vidíme celosvětově i u nás například u těch Věcí veřejných nebo i toho ANO, že to je něco, co ty voliči dokáží ocenit. Samozřejmě, vybudovat stranu je těžký, prosadit se ve stávající straně, to uznávám, že je úplně nejtěžší. Takže jako to nevím, jestli se jako může podařit. Jenom u toho Pavla Fischera jsem slyšel nějak tak, jako, že on nezbíral moc peníze na kampaň, no, takže bez toho to moc jako nejde. Že zase jako, to já jsem říkal u toho Marka Hilšera, jako názorově sympatický kandiduje, to je dobře, na to má právo. Ale on jako se vydal prostě do boxerského zápasu s Bruslema. A pak jako chodil po médiích a stekal se kvůli tomu, že nemohl teda bruslit na tom boxu. To je jakože rozumíš nějak to myslím, že vlastně to je taková, jako jestli člověk jako ničí sám jako svým způsobem. No hlavně mě jako přišlo strašně zvláštní. Já teda jsem vlastně osobně strašně skromný člověk a nemám vůbec žádný nároky, prostě neinvestuju do žádných jako spotřebních věcí. Je mi to úplně ukradený, když se někdo na mě udělá nějaký dojem, že mi sleze v nějakém autě, tak já se třeba ani nevšimu, co to je za značku. Takže nejsem úplně jakoby v tomhle tom jako nejedu, ale přece mě překvapilo, když byla nějaká anketa, kde Fischer prostě říkal, že jezdí nějakým autem, které stará asi 25 let, jo. A pak ještě někde říkal, že vlastně nemá ty peníze na tu kampaň. Že vlastně třeba i můj 20letý syn, nebo ten jeden ještě trošku starší, tak oba ty synové, co mají přes těch 20, tak mají lepší auto než jako kandidát na prezidenta. A nemyslím si, že je špatné prostě jako jednat ekologicky a vlastně to auto využívat tak nejdále, jak to jde. Ale přece jenom to na mě působí takovým dojmem. Jakože vlastně nesežene se ty peníze na kampaň. Je to celý takový nějaký jako srandovní, víš? Jako přece nejdřív to beru tak, jak říkají Číňani, když chceš zlepšovat svět, tak obejdi nejdřív třikrát svůj dům. No.
když chci tady řídit stát, tak prostě nevím, tak třeba si aspoň koupím nějaký jako hezký auto. O čem to jako vypovídá? Přece on jako to vypovídá o tom, že... Tohle bych nechtěl jako nějak komentovat nebo generalizovat, ale myslím si, že prostě to, co ty říkáš, tak je jako dobrý point v tom velmi, že dost těch kandidátů jako bylo takových, že se ty voliči jako kladli otázku, proč vlastně kandidují. Mimochodem, když jsi zmínila, že Danuše Nerudová měla ty webovky někdy už jako dávno, tak já si pamatuju, že o tom, že bude Tomáš Zima kandidovat na prezidenta, to taky byla na akademických kruzích diskutovalo minimálně od roku 18, možná už 17. A vím, že už tehdy myslím, že měl webovky. A vlastně si jako říkám, že on měl strašně dobře nakročeno. Objížděl ty lidi, měl ten web, byl relativně známý, rektor Karlovy univerzity, jenže pak přišla za prvý ta pandemie, kde se mu úplně nepovedla ta sázka na to, že ten covid jako zlehčoval. A potom ještě, aby se to dorazilo, tak furt kandidoval ten Andrej Babiš. On kdyby Andrej Babiš byl premiérem, tak možná by toho ten Zima mohl být kandidát ANO nebo něčeho takového. To by si všechno si umím jako představit, že se mohlo stát. Takže tam už to pak dělalo jako dojem, že on už kandiduje, protože těch 5 let se snažil, aby kandidoval. No jasně. A že vlastně to byla taky taková kandidatura pro kandidaturu, byť jak říkal, mu to prohráli média a sociologové, že to je jasný. Jako podporu maximální všude. Nevím, já prostě moje představa je, že když nechce být někdo prezident, tak to má být jako trošku jako za zásluhu a má to být potom, co teda strávil život a už nějakou užitečnou prací pro společnost, to je to taková vlastně třešnička na dortu, což v podstatě nejvíc spoje, teda nejvíc naplňuje ten Petr Pavel. Já s tím souhlasím, ale je to takový ten idealistický pohled a nejde se prostě jako nic jiného udělat s tím, že prostě jiní lidi chtějí faktu moc, třeba važejí po ní a berou tu prostě politiku taky třeba víc jako profesně, že jako bohužel nemůžeme čekat, že v přímé volbě zvolíme Václava Havla. To jako čekat nemůžeme a ještě poslední zmínka k ty kampani toho Schwarzenberga. Tehdy si pamatuju tu úplně první debatu, kde tam byli všichni ty kandidáti. A mě tam jako tehdy vyděsilo, když začal ten Zeman mluvit po tom, co x let byl někde na tom gamingu, tak on byl pořád vlastně nejlepší rétor v místnosti. To jsem si říkal, to je ale strašný. A tam jako začala ta první debata, tak jsem se začal bát toho, že dá jako druhý kolo. Protože tam jako jsem si říkal, no ale ten Zeman prostě, on je dobrý. Jako proč tam ze strany nemají nějaký jako... Nechci nikoho urazit, ale jako ten výběr kandidátů nebyl takový jako úplně jako že by strhávali davy, jo? Že v podstatě jako jedna věc je, co se povedlo tomu týmu Karla Schwarzenberga, to samozřejmě byl velký úspěch, ale na druhou stranu, když si člověk zamyslel, kdo tam jako má nějaký charisma a je ta osobnost a je zajímavý, tak ten Schwarzenberg jako platil za ty favority na to druhý kolo. Bez ohledu na cokoliv. Ale byli tam kandidáti, u kterých jako si člověk říkal, tak jestli tohle generuje stranická politika po 3 dekádách v politice, no tak nic moc teda. Jako. Že ho tam za ODS kandidoval ten předseda Senátu bývalý. Ten teda jako samozřejmě proslul svoji hláškou po prvním kole, že si jde zaběhat na běžkách a pak se připraví na druhý kolo. Ale jako jinak, jako tam si člověk říkal, tak ty peníze, kdyby jako na tu kampaň dali třeba na dobročinnost, nebo prostě, já nevím, za to postavili azylový dům, protože to byly tehdy miliony, tak možná je zaregistruje víc lidí, než tím, že kandidovali na prezidenta. 100% no. Mně třeba by se hodně líbil jako prezident tady náš senátor Jiří Růžička. Ten si myslím, že je úplně přesně typ člověka, který by mohl z fleku dělat prezidenta, ale prostě stejně jako spousta jiných lidí, které bych tam dokázal představit, si myslím, že tenhle ten typ takového autentického, normálního, vzdělaného, inteligentního člověka, že nemá ten, jak říká Schwarzenberg, nebo jak říká jeho paní matka, plebse píl, že prostě nedokáže oslovit ty davy. Jo? Takže vlastně tenhle ten typ jako intelektuál si myslím, že vůbec se do té přímé volby nehodí. A musí tam být někdo... že to je zajímavý nápad na kandidáta. A vlastně, že nad tím přemýšlím, tak já bych ho úplně nezatracoval. Já si myslím, že to je ten ředitel toho... Můžu říct. Jo, tak, že už jsme ho tady vymysleli kampaň, jako. Jako, nevím, jestli má úplně plebs appeal, ale na druhou stranu si myslím, že ho nemá, není jako v takový ty škatulce jako typický intelektuál, jo, že jako, ono taky třeba, že u toho Marka Helšera, to, co říkal, bylo hrozný a sympatický pro nějaký idealisty v populaci, ale to není nad 50% lidí. A prostě posledujete tu většinu, jo, takže
Ale to je samozřejmě jako úplně jiná debata i o tom, jestli ta přímá volba byl dobrý nápad nebo nebyl. Ale jako rozhodně si myslím, že ten výběr kandidátů je vždycky takový ještě pořád jako slabší a že rozhodně je to i tím, že spousta lidí, který bychom si dokázali představit na ty pozice, tak vůbec nemají ty osobní ambice, aby kandidovali. Já právě nemám ráda takový ty podpory těch politiků a snažím se tomu vyhýbat a vlastně nějak nemám potřebu, ale když kandidoval Růža do Senátu, tak jsem získala někde ten jeho banner a povesili jsme se to z okna. V noci mě to potom vystrašilo, protože to nějak byl vítr, se to obrátil a bouchalo to do okna, bylo to hrozně strašidelný. A já jsem ho potom potkala u nás v Bile několikrát, tak jsem ho oslovila a já ho vlastně vůbec neznám, ale je to přesně ten typ člověka, který tam jezdí s tím vozíkem a jako tam přijdeš k němu a řekneš mu dobrý den, já jsem tady, jsem vaše volička, dobrý den. Jakože vlastně je to strašně sympatický a milý člověk a přijde mi takový jako opravdu skromný, víš, jako takový typ, jako že by na ty lidi asi mohlo takhle zapůsobit a že to není právě ten narcistní prostě nějaký jako populista, který se ráno vzbudí a prostě napadne ho, že teda co mu ještě schází ke štěstí, že už všechno má, akorát jako, že není prezident, jo. Někdo takový právě by se mi líbil, ale já teda doufám, že ten Petr Pavel, když bude zdravotně v pořádku a všechno bude fungovat a nějak to ustojí, takže snad bude kandidovat ještě znovu a dalších 10 let jako bude pokoj. To je samozřejmě ve hvězdách, ale tak jako faktem je, že když bude kandidovat, tak z logiky věci, pokud obhajujete prezidentský mandát, nebo pokud obhajujete jakýkoliv mandát, tak máte daleko větší šanci na znovu zvolení. Ta výhoda toho inkumbenta je prostě strašně velká, takže by to tak jako mělo být. Na druhé straně já věřím, že naše země dokáže vygenerovat i další zajímavé kandidáty a že dokážeme tady jako zachovat demokracii a nějak jako se někam posunout jako společnost, protože někdy to už bylo trošku temnější v posledních letech a člověk snadno propadal pesimismu. A jenom doufám, že nebudou prostě některé lidi kandidovat ještě v 90. s programem, který nebyl aktuálně ani v jejich 50. Já jsem se jenom vzpomněla, já jsem napsala nějaký článek, jakože ačkoliv nejsme diktatura, tak na hrad míří generál. To je vlastně jakoby nás spoje s tou Latinskou Amerikou. A potom jsem toho Petra Pavla znovu potkal u nás zahradnictví a on mi říkal, že ten článek četl, že se mu líbil. Tak mi přišlo vlastně, že není ani urážlivý, víš, že vlastně tak je to jako zvláštní pocit mít i na hradě generála, že člověk jako nikdy si nemyslel, že by zrovna to měl tam sedět nějaký boják, ale prostě ta situace taková je a pokud on to bude zvládat, což si myslím, že zatím to zvládá výborně, tak prostě ať tam je, že ať jo. Jako, ale my žijeme v době, kdy spoustu věcí jsme si nemysleli. Jako já jsem z generace, kterou nikdy nenapadlo, že nám zavřou hranice prostě na nějakou dobu, což se během pandemie stalo. Nikdy by mě nenapadlo, že budu člověk, který bude někomu posílat peníze jako na zbraně. A na tu Ukrajinu prostě přispíváme. A bavil jsem se o tom se spoustou lidí, že prostě to je ještě 2 roky zpátky by to z práce jako mentálně bylo jako vlastně hrozně velký problém. A teď nám to přijde jako automatický jako a v pohodě. Takže stejně tak, jako mít na hradě prezidenta a je tady potřeba říct, že i v té Latinské Americe byli bývalí generálové, kteří byli zvoleni prezidenty v demokratických volbách víceméně, normálně odvedli ten mandát, skončili a ta země se nezhroutila, neschluzila a nepřišel tam antikrist. Paradoxně, víc těch zhroucení demokracie v Latinské Americe v těch posledních dekádách způsobili politici, kteří jako neměli tu vojenskou zkušenost, ale prostě to byli mocichtiví gauneři, kteří se nezastavili před ničím. Přesně tak. Takže to si myslím, že jako je důležitý. A mimochodem třeba v Guatemala, že Otto Pérez Molina to byl, nejen, že to byl generál, bývalý se byl prezidentem, ale on byl i bývalý generál, který už byl v armádě během tehdejší diktatury, která se tam vyznačovala etnickýma masakrama vůči původnímu obyvatelstvu. Takže to ještě byl jako daleko větší level, než to, co u nás tady dělali ty komunisti. Jako minimálně jako z počtu ty krve, jako potom jako na jednorázově. Ale hlavně Petr Pavel prej někde říkal na dotaz nějakého dítěte, že nikdy snad někoho ani nezabil, takže je to teda generál, ale jako není to jako generál, že z Latinské Ameriky. Jako ono, většina generálů si myslím, že nikoho v životě nezabila, že jo. Ale protože to třeba, že jo, tak vždycky, no to je jedno, nezabil asi nikoho víc generálů. Já jsem se třeba bál toho, jestli se neprokáže někde, že za minulýho režimu opravdu se střelil někoho na hranici, nebo že prostě někoho podřízl jako mašíně.
No, nebo že prostě střelil někoho, co již utíkal přes hranice, a nebo že teda krát naftu prostě v armádě nebo něco. Já jsem jako nevěděl, co se objeví, že to nevíme nikdo. Jako, a kdyby se to stalo, museli bychom se s tím nějak vyrovnat, protože, jak jsi říkala, nejsme v žádném fanklubu a hodnotíme nějak reálně tu nabídku, která je, a ty si jako vybíráme. To je taky strašně důležitý. Jako, já jsem nevolil někoho, protože bych měl doma jeho obraz na zdi, to fakt nemám, a nebo že bych si myslel, že je nejlepší kandidát, ale prostě musím si jako občan vybrat z té nabídky, kterou mám, a vybírám si s ohledem na to, co chci, aby jako reprezentoval ten člověk a kam se ta země má posouvat nebo kde má aspoň jako zůstat. A myslím si, že právě pro většinu lidí pak už byla představa země, která by v případě napadení Polska mu nepřišla na pomoc. Jako už silný kafe. Kor, když jako, ona se to nezdá možná, ale ta válka na té Ukrajině je prokletě blízko. Je to strašně blízko. Viděli jsme ty lidi utíkající z Ukrajiny, vidíme, co se tam děje. Spousta z nás má třeba příbuzný známý na Slovensku a to je vlastně sousední země už. Jako, jo. A jako, myslím si, že v tomhle ten Babiš jako přestřelil, že možná on ani sám tomu nevěřil, nebo že prostě sám jako nevěděl, co jsou nějaký závazky na to, tomu bych se vůbec jako nedivil, protože my často máme hrozně velký představy třeba o vzdělání. Jako já teda ne. Jako lidí obecně nebo i všeobecným přehledu, jako jo, že jsme pak jako zaskočený, že vlastně ty lidi nevěděli něco úplně základního, ale tak jako byl ve škole před 40 lety nebo před 50 a jde o to, jak tam poctivě chodil, že jo. Jako, takže já si myslím, že je to vlastně jako pozitivní konec, dopadlo to dobře, co bude dál, nevíme, jo. To je taky, já jsem to, na to odpovídal, myslím, v rozhlase, když se mě ptali, jestli jako, jak čekám, že bude Petr Pavel nakládat z ústavou. No já to nevím, to nikdo nevíme. Nemáme ty věštecký koule, ale doufáme, že v logice těch zákonů a že nebude tu ústavu tak kreativně číst, jako třeba Miloš Zeman. Protože vlastně já si myslím, že od toho prezidenta nechceme nikdo nic víc, nebo aspoň většina, než aby nějak důstojně reprezentoval tu zemi, dělal ty ceremoniální a jiný úkony, co má dělat. A teda podle mě by ten prezident z logiky věci, jako u nás, měl tu zemi spíš stmelovat a ty lidi zbližovat, než mezi nimi vykopávat další příkopy. Je to tak a na tom se výborně hodí. Tak můžeme to tím takhle pozitivně uzavřít a uvidíme, jestli jsme mu třeba nefandili příliš, ale já doufám, že ne. A když tak to můžeme potom zhodnotit časem zase, jestli se něco dozvíme zajímavého, ale možná, že což by bylo naprosto ideální, že by to třeba člověk ani nemusel hodnotit, že by ten prezident tam nějak fungoval, a my bychom se to ani v podstatě moc nevšimli, protože by nedělal žádné excesy. Člověk by ho vždycky zaregistroval, že ho rád vidí. Prostě tím by to vlastně skončilo. To by bylo pro mě úplně ideální. To by byla ideální politika, no. Toto je konec dnešního podcastu. A pokud se vám líbil nebo vás zaujal, tak ho můžete lajkovat, sdílet, můžete psát do komentářů. A budu moc ráda, když mě taky podpoříte. A to buď to přes QR kód, nebo přes můj web monikalefai.cz, protože jsem nezávislá, svobodná, nejsem napojená na žádnou politickou stranu ani hnutí, nikdo mě nepodporuje a to všechno, co vzniká, tak vzniká jenom díky podpoře vás, to znamená lidí, kteří si myslíte taky jako já, že je dobré být nezávislý a svobodný a nehrát žádné politické hry. Takže vám předem moc krát děkuju a těším se příště, na shledanou.